Já zdravím vás, nevšiml jsem si vás. Dámy a pánové. Musím se říct přesně 5 slov, než se to rozpadlo. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vážení posluchači, vážení diváci, my vás vítáme zpátky na kanálu Nerdfixu u dalších legend ze stolu, který byli obnovený pro druhou sérii. Tlesk, nebo co? A to není druhá série, to chce byli čas. Byli obnovený, jako kdyby nás někdo obnovoval. Já nevím, tak jako renews for the second season. Jako my jsme si řekli, že budeme dělat obnovený druhou sezónu. A nikdo nám neřekl ne. takže to bylo obnovený. Vidí, že tady sedíme, kdo ví? Ale jedny vysklený dveře, klíčky byly pod rohoškou, prostě, a jsme tady a natáčíme. A zatím nás ještě nikdo nezastavil. Takže sledujte, dokud nás nezakážou. Dneska pro vás jsme si připravili one shot svým způsobem, takový maličký speciál, než se dostaneme k natáčení druhé série. Říkali jsme si, že aby jsme trochu ukrátili to čekání, protože to vypadá po tom, co jsme dokončili VSN, že se vám po nás opravdu třeba bude stýskat. My jsme z toho hrozně nadšený. Děkujeme za všechny ty krásné komentáře, to je úplně. Z toho žijem, já z toho žil jako fakt celý leden. Tak jsme si řekli, že bychom měli si zahrát něco jednoduchého, jasného, co prostě zvládneme levou zadní a bude to naprostá pohoda. A proto Pavel přitáhnul hru, kterou nikdo jiný tady nehrál. A polovina party je z ní strašně vystresovaná, ale já jsem si jistý, že to bude v pořádku, mimo ne, protože já ji dneska hrát nebudu. Budeme hrát dneska hru, která se jmenuje Fiasko, kterou... Jakoby, já nevím, vlastně nikdo může znát, je to hra, která u nás jako dvě zase tak známa není, není to RPG v technickém slova smyslu. Ty jsi dostal k Vánocu vlastně. Ale musela si dostat jako PDF na kartičky, ne? Jakože... Ne, protože můj bratr je úžasný, tak mi normálně vytisknul a nastříhal, takže. Ale počkej, ona se jak fakt moc... jako nedá koupit. Jako, jak moc takhle... to nelegálně? mám vím, že u nás není v české distribuci, já jsem ji dostal asi před 4 lety k Vánocům. Mm-hmm. A to mě hrozně, že jsem se k ní dostal. A tou dobu, kdy jsem se k ní dostal, zjistil jsem, že mě hrozně baví. A chtěl jsem si dokoupit rozšíření. Tak jsem myslel, že jako musím fakt schánět prostě jako pro nějak, po nějakých jako alternativách pro jako Alibazary a takové ty věci. Ale... Myslím, že si musíme připadat líp, než... Hrajeme tady strašně prestižní věc, ale ne, to je přesně právě ta věc. Fiasko je taková narrativní hra o vytváření absurdních scénářů a plánů, který se ultimátně rozpadají. Je to velice improvizační, takže já vám vlastně nejsem vůbec schopný říct, co dneska budeme hrát, to hodně záleží na tom, co tady naše legendární partnerka předvede. Ani neznáme své postavy zatím, nevíme ještě nic. Ne, přesně tak, všechno se teď teprve bude vytvářet. Fiasko je založený na tom, že si vlastně vybíráte dopředu modul žánrový, který budete hrát. My budeme hrát, namíří na kameru, to je moc malý, to nemůže nikdo vidět. Jo, on je to tady. Murder at the Prestige House, neboli vražda v domě prestiže. Jediný, co mimo dnešním příběhu je, že se bude odehrávat v kolaborativním domě influencerů. Což, Content House, což je věc, o který jsem se dneska rozdělil, že existuje. Jinak řečeno, dům, nějaká luxusní vila plná influencerů, snažící se nabíšit ty číslička, jinak řečeno peklo, aspoň teda, kdybyste se ptali mě. A víme, že někdo umře. Nevíme kdo, nevíme jak a nevíme, kdo za to může, ale pravděpodobně se to brzo dozvíme. Je něco, co bych ještě měl říct, než se do toho pustíme? Ne. Rozdej karty. Pojď okay. Na to, Pavle. Měl bych asi rád, když Vašek říká, pojď na to, Pavle, já tady nejsem jako Game Master dneska, protože Fiasko nemá Game Mastera. Takže já jsem tady navíc, doslova. Ale abych si... že Fiasko se dá hrát maximálně v 5 lidech. Ale abych si připadal lépe, tak jsem se sám dosadil do role facilitátora. Budu tady primárně o to, abych vám občas vysvětlil pravidla, ale nebudeme tomu tím moc zaušťovat, protože by to hrozně zpomalilo hru, takže čas od času vám prostě tak jako vyjádřím zhruba, co se tak jako děje na stole, hlavně je, abyste vy věděli, co se děje na stole, což doufám většinou času budete vědět. A taky nezapomínej, že tě budeme využívat jako NPCčko častokrát, je, určitě. Je to pravda, abych tady měl co dělat. Prostě NPCčko. Abych měl co dělat, tak tady občas prostě budu si třeba jako s někým hrát, a když ne, tak já nevím, čekovat instáč nebo něco. Jsem zapomněl pustit ty stopky, tak jo, dobře. Tak jo, to znamená, první věc, kterou musíme udělat je, že tady všichni máte balíček karet, v tom balíčku karet budou nějaký kartičky se vztahama, předmětama, lokacema a ještě něco, jo, potřebama. Teďka bych chtěl, abyste si každý vzali jeden balíček těch karet. Tohle to bude konkurenční vztah, ti říkám. Buď můj nebo tvůj kanál chcípne. Tak
první, co potřebujeme udělat, každý máte v ruce, já nevím, odhadem 8 karet. Pardon. Každý byste měl mít alespoň jednu nebo dvě karty vztahu, je to tak? Mm-hmm. Já mám tři. Kdyby nikdo neměl, může se vytradovat nebo něco, jo? Kdokoliv teď z vás, když se na ty kartičky podíváte, respektive, myslím, že ten poslední z vás, kdo něco rozbil, by měl začínat technicky za to. Takže ten poslední z vás, kdo něco rozbil, třeba vázu nebo vztah, tak musíte, vaším úkolem je vytáhnout jednu kartu vztahu a umístit ji mezi dva hráče, buď to mezi sebe a někoho jiného, nebo mezi jakoukoliv jinou dvojici, tady takhle v tom skoro kruhu. Já a to definuje postavy, jaký má. Já jsem rozbil skleničku na Silvestra. To jsme fakt nikdo nic nerozbili po Silvestru. Já jsem předevčírem rozbil skleničku v kavárně. Tak tím pádem je to jasný. Fakt? Mm. Já si doufám, že někdo bude ten marnější. Dva dny. Okej. Já takhle nastavu kartičku. Že kartičku, promiň, Kilore, křičím. Kartičku Besties. A tam ještě nějaký budu gaming live streamer. Let's go! Okay. Takže první věc víme, že Kuba a Kiki budou hrát live streamery. Ne, prosím ne, já to nehrál. Jsme gaming live streamers. Prostě jako, streamujeme cokoliv, jakýkoliv hry. My jsme, něco stane dobrý. Dál? Oh. No, okay, kdo je další? Asi můžeme po pořadě, nebo asi je to upřímně docela jedno. Po pořadě. Tak jo, tak asi po směru, takže Betka. Takže já? Mhm. Tak my jsme s Vaškem besties a jsme beauty vloggers. Yes! Takže jako počítačové hry, to je pro nějaký nerdy. My děláme to, na čem skutečně záleží. Fake řasy. V tom případě. Nebo dejte to někdo. Tak já si myslím, že mezi Vědkou a Kubou bude falešná romance a mají vztah jenom na kameru. Já jen doufám, že na tohle dojde. Je to tak. Ok, výborný. Dobře. Tak zahazuju tady on again, off again romanci, co jsem chtěl mít tady s Vědkou. Já nám umístím kartičku Frenemies, Rival Influencers. Ne, ty jsi mi to rozbila. Nic. Tak já se Zuzkou jsme opravdoví partneři, jenom mimo kameru. Okay. My spolu chodíme jenom na kameře. My spolu opravdu chodíme, ale nesmíme to nikdo vidět. Zajímavý. Který z vás je jako ten hot type, prostě, který musí udržovat tu single fazonu, aby nepřišel o influencery? Já jsem jakoby gaming streamer, já myslím, že Takže ty jsi prostě jako ta modelka, která chodí prostě jako s gamer nerdem. Ne, já s tím nechodím. Pardon, Klere, super, takže skrz tady těch pět kartiček stavu tady máme ujasněné vztahy, já si to rychle ještě jenom projedu. Kiki s Kubou jsou besties, my gamíme, máme, děláme taky ty co-op streamy, ne? Totálně. Super. Bětka s Kubou spolu chodí jenom na kameru. Jenom na kameru. Jasně. Bětka a Vašek jsou beauty vloggeři. A Vašek se Zuzkou jsou hrozní rivalové. A Zuzka, co budeš tím pádem? Jo, a Zuzka chodí tam s gamerem, ale no, jenom nechodí, v kameru. Nechodí. Ale ve skutečnosti nechodí. Tím pádem mi to vůbec nediktuje ten content, který dělám. Jaký content bys chtěla dělat? Hmm. Můžem to říct teďkon, anebo co ještě v chviličku pozdržet a definovat to později, anebo to pak změnit. Fakt, že to je důležitý nemít partnera, když děláš historii podcast. Co znamená cloud? Prachy? Fame. Jsem strašně starý. Jako, můžu za sebe. Nebudu lhát, já jsem si ty kartičky projížděl cestou sem a musel jsem párkrát použít slovník. Kámo. Co chceš řešit? Ale já vůbec nevím vlastně. Takže jestli vás někoho napadá, Takhle ještě to budeme modifikovat, protože uvidíme se potom. Jo, to je pravda. Jiná ještě další věc, kterou potřebujeme teď udělat, je ke každému z těch vztahů dosadit buď to lokaci, nebo potřebu, a nebo předmět, který se s těma vztahma nějak pojí, nějakým způsobem definují. Jsou to věci, které v tom příběhu následně budou hrát důležitou roli, budeme se na ně snažit odkazovat, co nejčastěji s tím pracem.
A začneme zase zpátky u Kuby teďka, že tím pádem. Aha, dobře, dobře. Jakýkoliv z těch vztahů můžeš modifikovat buď to potřebou, nebo předmětem. Jo, jo. Tak jo, tak my tady naše besties potřebují dostat, se snaží zbohatnout, ale tím, že propagujou morálně skorumpovanou značku. No. Co to je za značku? Hele, já nevím, jako Electronic napadá Arts. Mě jako... Co? Electronic Arts. Ale já bych šel něco jako zásadnější, jakože třeba prostě nějaký War Thunder něco, který se ale reálně používá na zkoumání prostě účinnosti zbraní, nebo tak něco, víš, jako, jaký úplně jako válečný. Já myslím, já můžu přeskočit kolečko? Jo. S tím osadní v pohodě, jak si klidně můžeš. Já totiž, já myslím, že tady ta naše spolupráce má hrozně špatný influence na vaší romanci. Protože máte Russian 9mm 133 guided missile with thermo... Prostě máme warhead. Prostě máme nějakou hru. My máme ruský ministerstvo a oni máme jako odplat, jako výplatu. Raketu. War Thunder, War Tanks, všechny War Tanks, jestli to vidíte, tohle je ta příležitost nám rovnou jakoby poslat prachy, jo? Rovnou si to můžeme dohodnout. Jakoby to, co je fiktivně uvnitř, ještě neznamená, že nemůžeme myslet vážně, jo? A nebo nám rovnou pošlete nějakou raketu, no? Přesně, jo, jako. My jsme prostě dostali merch od nich. Což je prostě warhead. Přesně, jsem Já ne, to jako přečíst, aby diváci přesně jako věděli, jo, totiž. Zatímco někteří influenceři zastávají energy drinky, jo, nebo prostě, já nevím, ty prostě svíčky, co voní jako vagina Gwyneth Paltrow, tak vy jste v rámci svého partnershipu prostě s nějakýma vývojářema dostali ruskou 9M133 naváděnou hlavici. Tyve, co je kurva termobarická hlavice? Co to, je tepelně naváděný? Nebo? Asi bych řekl, že jo. Říkaj barik, tak ne, to je tlak, to ne? Jsem, tak to je tepelně tlaková, tepelně ne? Tepelně taková hlavice. Já mám pocit, to znamená něco s nějakýma nahraně ženevských konvencí. Přesně. Já mám pocit, že to používané. Zdraví ničení. No. To máme teda jako v našem domě takhle jako v obejváku vystaveno, jo? Nebo? No někde tam bude. V našem genem to musí být. Důležitý je, že jejich vztah ti musí trpět. Je to jejich vztah, který je definovaný tohle věcí. Já myslím, že my to musíme na streamu vystavený, aby to všichni viděli, že? No jasně, no. Protože super. To promoutujeme. Tak možná to děláte u nich. V našem, tak my to máme, no, v tom baráku. Chlebačko, ty se stvářil, že něco máš. Jako mám celkem něco takového blend, mám lokaci, která se k nám hodí, ale můžeš to jako okořenit něčím nečekaným, jestli chceš. Hele, já mám docela dobrý need, který je, že aby jsme získali prachy, tak pořádáme příšerný vlogerskou convention. OK, proč ne? To je docela dobrý, ne? Jako my dva besties. Jo, můžeme to udělat, no. Dobrý. Ale a co bylo to tvoje blend lokace? O co jsme přišli? Že klíčová lokace před nějakým obchodem s designerskými značkama. Takže jako tematicky dobrý, ale tematicky tohle je zajímavější. To je super. Já myslím, že obzvláště, kdyby se potom jako ta convention dělala v tom domě, to myslím, že by bylo... Vzhledem tomu, že tam ještě někde musí zapadnout ta mrtvola. Myslím, že vynikající. Tak, já modifikuju... Promiň, ano. Jediný co? Už máme dvě potřeby? Ano. Takže teď už nás zbývá jenom... Lokace a předměty. Já nemám žádnou lokaci, tak asi... Já dám lokaci a dám klíčovou lokaci pro vztah vás dvou, kterou je comment section na YouTube. Oh no! No. To je vztah, který neexistuje. Přesně tak. Lidi mají podezření. To je strašný, ale úplně takový debilní objects. Můžete lokaci, která je jako secret passageway leading to a camera room. A vy máte jaký vztah? Jste frenemies. Co to znamená? Jsme rivalové. Jsme influenceři, který prostě s nějakým způsobem jsou rivalský. Objekt mám úplně naprd. Mám jako pytel nepoužitých fidget spinnerů. To já mám influencer branded hoverboards and vapes. Já mám pro vás fake Rolex watches. Já mám neon pink Lambo, jo, nebo tattoo gun. Já mám... My hrajeme cokoliv se Suskou, takže... Ještě mám taky na palubě G6 privátního jetu. Jako lokace. Lokace.
Ne, všechno se musí nutně odehrát v tom domě. Dej sem lokaci. Trochu jako mimo. A... Takže okay. máme soukromý letadlo, kde se něco stalo. Myslím, že to Frenemies implikuje, jakože se tváříš, jakoby, že všechno dobrý, ale ve zkušenosti jsme úplně na nože. Jo, podle mě Frenemies implikuje spíš to, že se máme vlastně jakoby i docela rádi, ale zároveň jsme rivalové. Jakože to podle mě není úplně, že bychom se nenáviděli, víš co? Podle mě to záleží, jak si to vyložíš. Ale ano, ano. Že si to vykládá trošku jinak. Mě by v tom případě primárně zajímalo, jako kdy spolu trávíte čas na tohle s tom, jako vašem soukromým tryskáči? No to není náš. Nebo respektive jak jako definuje... Tam se něco stalo na tom tryskáči. Jo, tam se něco stalo. Ideální, pokud je to lokace ve Fiasku, je dobrý, abychom měli důvod ty lokace navštěvovat. Jo? Samozřejmě můžete si vymyslet jako lokace i předměty, které jako nemáme na stole, tak ale... Tak až povezeme tu hlavici někam. Ale jako já myslím takhle, mezi náma influenceři se dost často pronajímají tyhle ty private jets. A jestli vy potřebujete letět na nějakou tu jenom na to, aby si udělali fotky, takže tam jako jenom jsou a nic tam nedělají. Jo, to je fakt, nemusíte letět. Jo, já se... Trigger warning, společně. Pokud jste influenceři, možná budete uražení během následujících pár hodin. Ne, tohle to se neaplikuje na všechny influencery, to jsou jenom takový ty jako... Ne, já si myslím, že podle mě jsme letěli na nějaký sraz influencerů, nebo na nějakou akci, nějaký event tady se Zuzkou. Je to tak. Myslíš na naší disastrous vlogger convention? Třeba přímo tam, ano. A chtěli jsme si dělat samozřejmě ty pořádné fotky, které bychom potom mohli propagovat na Instači nebo videa na TikToku nebo něco takového. Ale já jsem šel na záchod, Zuzka mě tam zamkla a nechtěla mě pustit celý let ven a pak se tvářila, že to je prank. Ježiš, ale zároveň, prank, to je jasný. Ne? Ale zároveň prostě, ale ty máš všechny fotky prostě, máš 100 lajků, protože jsi tohle tam a já nemám nic, to byl úplně debilní prank. A co chtějí vaše charaktery, to si taky rozhodněte. Tak, to je další kolečko vlastně. To nemusíme říkat, ne? Není špatný, že to musíme jako říct nahlas. Ve finále teďko, máme vztahy. Máte jako nějakou hrubou představu toho, jako co vaše postavy jako teda jsou zač a jak se mají k ostatním. Teďko tady něco ještě musíme udělat je za A, vezměte zbytek těch kartiček, který vám takhle jako zbyly. Co jejich jména. Vyberte si jméno, dejte se ho takhle jakoby k těm kartičkám před sebe. A to je moje jméno, já se nemůžu vybrat? Jakoby teoreticky taky mělo tady spíš takový, že ty ho si ho položíš před sebe, uvidíš ho a ostatního taky uvidějí. Víš, že nemusíš si prostě dělat takový nejmkrát. A nebo si půjč od někoho jiného, jestli nejsi spokojená. Nejsem. Orange juice? Proč jsi spokojená s orange juice? Já ti půjčím moje kartičky klidně tady. No. Třeba jam, kdyby se spokojená. Já mám jméno, je to Rebel a to první Ečko je trojka. Já jsem jeho parťák Assassin. Cože seš? Ano. Já jsem Polbonk. Já jsem takový rostomilý youtuber. Polbonk. Ahoj. Alex Polbonk. Alex, no jasně. Ty vole. Polbonk. To je moje hůl. Kamu Rebel a Assassin. Já myslím, že dělám takový ty reakce, kdy u toho jenom sedíš a seš hezky a děláš. Pane bože, to je úplně ta nejvyšší forma života na planetě Zemi. Jo. Opět se omlouvám, ale... Zatím, co si Bětka vybereme, tak kromě toho... Já ti prostě něco vyberu, můžu? Ne. Bejí dragon a je to... No, tak co se bude dít? Ne, já musím mít nějaký hrozně... Já jsem ta, budeš, že beauty. Budeš literej. Budeš literej. No, tohle je asi takový, ale je to hrozně... Eliza. Eliza. Ale klidně Eliza. Počkej, nemám ty kartičky mít na inspiraci? To nejsou ne? Ne, ne. Zbytek kartiček mi vrátíte. To už nikdy neuvidíte, že? Tak jo. Jsi Eliza? Ne. Hej, počkej, tady je Lollpop, no tak to pozor. Lollpop a Poblbong. Nechci si nějaké konvenční se stejné reálně. Lollpop a Poblbong. A pak Alexis. Já jsem si jestli tady to vysíláme, jestli nám tady jenom ukrade všechny tady ty nápady. Takže můžeme sem dát rovnou jako trademark a jako trochu... Založit to, už ty účty. Založit už ty účty. Zabrat si doménu, rychle. Tak, super. Než začneme, jediný, co nám prostě zbývá, je teď prostě ty postavy trošičku jako doladit. Říct si přesně to, co říkal Kuba, co ty postavy chtějí. Jo, abychom jako měli nějakou motivaci, pamatujte, že je to pořád příběh, který nějakým způsobem bude pravděpodobně zahrávat vraždu, kterou ale nevíme, kdo spáchal, možná ani ne nikdo z vás. Nebo všichni. Orient Express. Ale ne, teď se to chtěl říct. Takže s tím, vlastně s těma základama, co těch postavách víte, byste nám
co jsou ty vaše postavy zač? Víš, Kuba? Jasně. Asasin. Asasin je týpek prostě s růžovýma vlasama. Ne, co opovědět. Nikdo nevíme, kdo je ten vrah. Asasin. Nikdo to nevíme. Pokračuji. Takže případně Asasin je týpek, který mu je třeba jako 18, 19, možná 20, ale to už jakoby hodně strečujeme. A má růžový vlasy, prostě absolutně miluje jako World of jakoukoliv válečnou techniku si tam chcete dosadit a žije tím třeba od 13 let jako non-stop. A, World of tyranny. No přesně, jako jakýkoliv prostě marketable, jo, kdybyste nám chtěli napsat. A prostě v jeden určitý moment se prostě našli, pro ně třeba, říkej, jako můžeme se jako dospojit, jako my jsme myslím, že přímo besties, tak jo, jsme, no. Jako Rebel má plně fialový vlasy. Jo. A jsme prostě, plně jsme fakt hrozně, jakože hodně lidí si myslí, že jsme bráchové. Jo. A Rebel je trošku starší, abych řekl 21. Jo, starší určitě. A je takovej víc, mi přijde, že on není takový jako nerd, on je, nebo jako je furt nerd, protože prostě hraje tady ty hry a jako hodně hrozně ho to baví. Asi je strašný nerd. Strašný nerd. Ale třeba jako D&Dčko by Rebel nikdy nehrál. Podle mě na spektru, jako. Je na spektru. Na spektru, jo. A já myslím, že Rebel hrozně rád jako chlastá a je takový víc, jako, víc takový otevřený. No a já nevím, co chce teda Rebel, ale Assassin hrozně fakt chce, prostě mega chce zbohatnout. Jako vidí, chce zbohatnout a tím chce ze svého fakeového vztahu udělat pravý vztah. Vynikající. Takže jestli můžu se svojí Lollipop. Ve skutečnosti její jméno je Lollipop, ale to už bylo zabraný. Takže má prostě takže skončila s Lollipop. Ona si vybírala mezi Lollipop a nebo Lollipop 1786. A její tak jako, když se na ní podíváte, tak byste řekli, že je asi 40. Ale ve skutečnosti asi, viděl jste někdo, jak vypadá teďkon, jak ona se jmenuje, ta Jennerová, ta Kylie, jak vypadá Kylie Jenner teďkon. Tak přesně tenhle ten typ, že je tak napíchaná a tak jako vlastně úplně jako stažený v obličeji a tak, že vypadá, jak když jí 40, ve skutečnosti asi třeba 23, takže je furt starší než ty. Má takový ty velký napíchaný rty a takovou tu kůži, co přesně jako bolí a moc se jako nehejbe, že jo, protože prostě jako nemá tu mimiku. A víš, že vlastně jako, že přesně bývala jako hrozně populární, když byl tak jako rok 2016 a jako ty velký make-upy frčely. A teďko ní jako pomalu začíná prostě jako protejkat ta doba, kdy vlastně najednou začínají ty přirozený make-upy a ten její jako totálně stažený v obličeji na to nesedí. A chodí s tebou, protože přesně chce jako, ty jsi ten mladej, že jo? Ona prostě chce to mládí. Podle mě Assassin má strašně moc odběratů, ale on vlastně jakoby furt to není dost, jo. A jo, já myslím, že prostě hrozně chce jako být zpátky zase v topu. To je jako... Je teda Assassin jako takový ten prototypický nerdík prostě? Strašně nerdík, on podle mě jakoby ani nerozumí jakoby influencerským jako mechanikám, on nerozumí jakoby tomu, jak se stát slavný, on chce prostě jenom udělat to video. To je tvoje cesta nahoru, teda. Já to video. Vztah s tím je tvoje cesta nahoru. No, ale to víš, že protože já vidím, kolik on má odběratelů a jsou mladí všichni, že jo? A všichni simpujou, jako... všichni moji jako... Okay. Jasně, vidím to, Nádherný. Okay. Tak ty jsi mi Lollipop skočila do mý backstory, kterou jsem si vymyslel já, ale naopak, takže jsi ji nechám, protože Pobblebong je... je takový týpek, který právě dělá tady ty beauty věci a tak a má takovou hrozně cute personu, jakože prostě takový trošku jako twink nebo něco takovýho prostě ahoj a ale vtip je v tom, že on sice vypadá, že mu je 21, ale ve skutečnosti mu je 36.
Let's not. A jeho největší strach je ten, že on to jeho publikum přijde a odhalí, že to je prostě už starý páprda. Víte, že je mu 39 mu je dokonce. Za rok mu bude 40 a to je ta hranice, kdy on se úplně psychologicky šíleně bojí. Takže úplně si říká, pane bože, oni na to přijdou, potřebuju a taky chci tím barem peníze a tak, aby se mohl nechal dělat třeba nějakou plastiku pěknou, jako máš ty, no. Takže chce peníze, ale musí chtít hodně, ne? Chce hodně peníze teda. No, jako hlavně, co chce hodně? Jako hlavně chce, aby si o něm lidi mysleli pořád ty hezký věci. Úplně, úplně krejvuje to, že prostě chce, aby všichni si o něm říkali, že ten je tak mladý, je úžasný a krásný, ten má celý život před sebou, ten není nad hrobem. A teďka, co chce holpo? Já chci, aby mě lidi zase považovali za mladou, aby jsem pořád byla prostě relevantní, aby jsem furt jako, protože prostě cyklus toho, že stárnu. Yeah. A už tak, jako, a moje sláva upadá. A proto udělej prostě ty vole beauty vlogger contention. No, jasně. A to nás stmelí a nevím, jestli třeba Lollipop je jediná, která zná moje tajemství. Lollipop, já bych ráda, abyste mi říkali Lollipop, já vím, že to nemám Lollipop. Pro přátelé Lollipop, pro známé Lollipop. Ok, já to spojím. Já si myslím, že Alexis je úplně brutálně chytrá a strašně hrozně moc chce dělat nějaký jako inteligentní content. Ale jediný, co jí funguje a funguje jí to hrozně dobře, je přesně takový to, že si pustí to anime. Zmenší tu transparenci, aby to prostě jako nechytli ty, že jo, tady ty systémy, které ti hlídají, jestli náhodou jako neporušuješ copyright. A sedí u toho, má takhle jako obří výstřih a dělá no to ne. A to je jediný, co dělá. A vždycky se jako snaží jednou za čas prostě vypustit nějakou inteligentní tyhle tady esej, video esej. A nikoho to nezajímá. Na jaký a téma? Chce. Na jaký téma? A já myslím, že začíná takový ty MLMs a Pyramid Schemes a prostě víš co, jakože hrozná kritika toho konzumu a pak vedle toho dělá ty streamy, kde dělá, oh, no to ne. A to je to, co jí jakoby ve skutečnosti jako jediný funguje. To je výborný. Nice. A je jí tak 20 asi. No tak jako Rebel je totálně jasný, co chce. A chce, aby ten vztah mohl být jako známej. No tak to v životě samozřejmě nejde, protože no, ty svobodný, zoufalý. No ale to prostě rebel, teda za prvý chce být fakt bohatý, protože si myslí, že to, že bude bohatý, tak Alexis bude jakoby mít větší prostor k tomu, aha, že jako je to ten důvod, proč jako motor, proč prostě by ten náš vztah mohl být jako, jak jsem říkal, co je česko? Oficiální. Public. Veřejný, děkuji, já jsem tady celou nad tím přemýšlel. Veřejný. No ale já se veřejný samozřejmě nechci spojovat s někým, kdo dělá, že jo, takový to se nečí. Přesně, já pak dělám prostě tady content pro značky jako ruský hlavice. Ano, a tak to je třeba úplně odporný. Můžeme tomu vydavat tady dát nějaký jméno, mimochodem, mám dojem jako, prostě jako... Od koho jste dostali, jako jak se jmenuje ta firma, od který jste dostali jako hlavici, prostě jadernou. Totally not Russia. Kremlin Games. Chceme to dělat politicky. Kolik máme sponzorů na tomhle? Žádný, OK, Kremlin Games. Můžou to být Gremlin Games. Gremlin Games. No, každopádně Rebel teda dělá tady ten jako gaming live streamy a to je jako tím si vlastně jako vydělává, no. Takže přesně tady s Assassinem dělají streamy. Ale myslím si, že... Jak jste se dali dohromady? Ty jo. Možná to uvidíme. Třeba to může být nějaká jako... OK, dobře. Existují tady flashbacky? Máš jako nápad? Kubova nápad. Já mám pocit, že oni jakoby se stali slavní spolu. Jo. Víš, jakože... Že, nebo jako, řekni, jo. Ale já mám pocit, že prostě nebyli slavní, že jakoby každý cítil svůj úplně ušudlaný content, jo. A oni objevili, jaký to je prostě jakoby ty jiný POBčka, oni to si založili, jo. Že prostě můžeš vidět stejný stream dvakrát, ale po každý z jiného pohledu, víš jako. Nebo tak něco. Já myslím, že my jsme jednou udělali jedno video spolu a to nám obou hrozně vybouchlo a jo. Pak jsme každý zase pokračovali v tom svým jako to a od té doby jsme... Proto je tam ta komentář, má sekce.
Jo, my dva, jo, protože my jsme jednou... Jsme my dva. Jo, ne, my dva. Jo, vy dva. Jo, takže ty komentáře vás přiměly to schovávat. Jo, přesně tak, protože si lidi jako začali říkat, ježiš, ty jsou hrozně spolu, ty jsou hrozně ty a vůbec se spolu vůbec jako sebe nehodí. A my jsme pak jakoby jako spolu začali bejt a začali jsme tak jako mít vztah a tak. Ale tam to jedno video nás vlastně straší do teďka, protože je to to, co nám přineslo tu slávu, ale zároveň je to ta naše zhouba. Kvůli nějakému sponzoršipu to nesmíme dát dolů. Přesně tak. Dozvíme se, co to video bylo? Já jsem strašně... Možná jo. Jo, dobře, OK. Tak. Ještě něco, co kdokoliv potřebuje vědět o svý nebo jakýkoliv jiný postavě? No a my teda spolu prostě hrajeme, já myslím, že celý život spolu hrajeme. My jsme jako long life friends. Já myslím, že my jsme takový ty gaming friends, který spolu hrajou třeba od 10 a teďka se známe jako naživo třeba jako rok. Jo. Jsme se jako celý život jsme se nikdy neviděli. Hráli jsme spolu každý druhý den, každý den do 17 a v našich prostě 17 jsme se konečně poznali a úplně, ty jsi můj bestie, kámoš, nejvíc bestie. Můj život najednou je takový jako chudší, mi připadá. Mimochodem, ví Lollipop, kolik ti je, nebo ne? Já nevím, já si myslím, že jo. Já si myslím, že ty jsi jeden člověk, kterýmu jsem to řekl. Jo. Když jsme se opili. Ty vole, takže ale já tě skrytě nenávidím tím pádem. Protože jako, jestli ve svém věku vypadáš takhle. Už to všechno vysvětlím, OK? Tak jo. Poslední rychlá instrukce, aby i diváci teda chápali, co se teďkom přesně bude odehrávat. Dnesko funguje následovně. Hraje se na dva akty a každý z těch aktů má dvě kolečka. Vybereme někoho, kdo bude začínat a od něj se půjde takhle vlastně postupně po pořadě. Každý má svoje kolo. Ve chvíli, kdy máte kolo, máte vlastně svoji scénu založenou okolo své postavy, tak si vyberete, jestli tu scénu chcete začínat anebo končit. Když ji začínáte, tak můžete říct, kde se ta postava nachází, kdo další tam je, co se v té scéně odehrává. Když ji končíte, tak si můžete vybrat, jestli ta scéna má skončit dobře, neboli modře, a neboli, nebo špatně, neboli červeně. Wow. My budeme hlasovat, teda ty ostatní hráči hlasují, jestli skončí dobře nebo špatně. Přesně. Když je vaše kolo a vy začínáte, tak ostatní hráči budou končit tu scénu. Když se rozhodnete, že tu scénu chcete radši zakončit, abyste si zajistili ten dobrý nebo špatný konec, který chcete, tak i ostatní hráči pro vás nastaví. Uděte to za chviličku v praxi, je to mnohem líp ukazuje, než vysvětluje. Protože doufám, že jsem vám to dostatečně dobře vysvětlil, než jsme zapli kamery. Tak. To je ano. Nyní příručka pravidel praví, že začne ten, kdo má nejvíce špatných nápadů. Kdo z vás si připadá, že má nejvíce špatných nápadů? Já jsem si myslím, že všichni to je Kuba. Ne, je to zdarečně Kuba, protože před chviličkou řekl, že je hrozně ready hrát, ale Kuba... Já mám spoustu nápadů a to znamená, že velký procento z toho jsou špatný. Výborně, co si potřebujeme. Pojď to nakopnout. Pojď a co s tím ne. Chceš tu scénu začínat nebo končit? Počítám, že asi začínat. Jo, já ji začnu. Mm-hmm. A je to právě, právě asasin sedí ve své místnosti. My jsme asi, žijeme všichni společně v tom jednom gaming houseu, tom jednom streamer, TikTok, prostě i content houseu, jo? X-pater. Jasně. Já si to představuju jako takovej, jako fakt na bílo natřený, krásný, velký dům, který úplně jako vevnitř, jakože tam chodí uklidová služba třeba každý den, jo? Uklízet prostě různý sračky po těch našich prostě videí, jo? A každý má prostě svoji jako každý bydlíme někde jinde, ale tady prostě jakoby pracujeme, abychom měli tu iluzi toho, že když vyjdeme ven z místnosti, tak máme jakoby ty cross-kliky od těch ostatních. Cože? To by prošel v pozadí, rebel? Víš, jako... Počkej, jakože každý bydlíme jinde? Takže bydlíme tady. Bydlíme tady? Bydlíme v tom baráku? Jo, rozhodně. Jo, dobře. Takže bydlíme v tom baráku. Ale každý v jiný místnosti. Každý v jiný místnosti. Nemáme společný streaming room? Určitě máme společný streaming room. A myslím si, že právě jako tam teďkon jakoby jsme já jsem teda dostreamoval. Ty dělej, co chceš, jako si chceš být v scéně, tak já budu rád, jo. Protože... Dej mu, dostal jsem, ne! Já myslím, že jsme právě jako dostreamovali, víš, abychom jako tady jako nepředstíhali, že hrajeme, ale že... Dobrá session. Assassin právě je v momentu, kdy stříhá to video z toho streamu na ten YouTube, jo. A teď se dostává do toho, že má natočit právě product prostě placement, jo. A řeší to.
Drží to možná s tebou, možná s někým. Jsi ready? Můžeme hrát? Můžeme hrát? Jasně, jasně. Hej, rebele. Co je? Co děláš? Já nevím, jestli... Já to tam dej, prostě, hele, teď to nikomu neublíží. Já v pohodě. Já mám prostě pocit, že... oni nám poslali tady tu smlouvu, takhle vytáhne prostě tlustou prostě krabic. Já jsem to čet. Ty jsi to nepodepsal ještě? Ne, vidíš ty čísla? Vidíš ty čísla? Tak jo, keše, to jsi neviděl v životě. Vidím, no. To ti koupí tvůj vlastní barák. Vidím, no. Prostě tak co, no, tak to je prostě pár samopalů. Co, no? Já jen nevím s tím scénářem, co mi poslali, víš? Jo, počkej, co tam píšu, já to jsem to nečet. Že je to poměrně neškodný. No a tak to přece jako dokážeš říct, ne? To je jak airsoftky, to je v pohodě. Takhle se otočí na tu hlavici, která stojí v té místnosti. Jo. Já jsem myslela, že je u mě v pokoji, ale ne. Jako kdyby byla, víš, vidíš, když zavřeš oči. Přesně, jako možná vezme takhle rebela na tu chodbu a stojí tam chvilku prostě a koukají přes tu chodbu do té, takhle jsou ta chodba, takhle jsou ty různé dveře a na konci je otevřená místnost do tvojí místnosti a tam takhle stojí uprostřed té místnosti ta hlavice. A jsou na ní make-upy položené. Já jen nevím, jestli jsem to schopnej říct, víš? Jestli jsem schopnej říct, aby tomu uvěřili, protože tady na stránce 16 je takový divná formulace, která jako kdyby, když tomu nebudu věřit, když to přečtu a nebude to jako důvěrhodný, že mi může hrozit 32 let ve vězení. Nebo, ale já to nevím, to by říkal právník, že to zhruba znamená něco takového, já tomu nerozumím. Hele, udělej to jako já, použij AI a ono ti to nemluví všechno. V pohodě, hele, ty máš ten sample, ne, tvýho hlasu. To zní skvěle, to je skvělý nápad. A pak, když v jaký moment vy rozhodnete, že to je dobrý nebo to špatný? Je zhruba ten moment. Já jsem jako ve chvíli, kdy jako jasný, jestli ta scéna jde prostě k horšímu nebo dobrýmu závěru, jo. Tak no ostatní se rozhodnou, jestli no prostě... No to je hrozně. Takže mi řekni, ty jsi se rozhodl, že to uděláš nebo ne? A ty mi určíme, jestli to dopadne dobře nebo špatně. Tak jo. Ano. No tak to je zní jako hrozně skvělý nápad. Hele, nemůže ti nic hrozit, nejsi to ty reálně. No jasně, to nejsem já a tím pádem Gremlin Corporation nemůže legálně zažalovat mě, pokud ty lidi si nebudou kupovat jejich hlavice. Ano, přesně tak. A okay. Hlavice, samopaly, nože, házecí hvězdice, cokoliv. Já se taky myslím. Rozhodně negativ. Cože? Takže dostaneš tímto tady černou kartičku, kterou si prozatím nech položenou u svojí postavy. Mm-hmm. Dostaneme se k ní později. Mm-hmm. A pointa je, že tohle tě následně teďkon ještě v tvojí scéně musí hrozně kousnout do zadku. Klidně můžeme dělat prostě timeskip. Jo. Tak zhruba o 2 týdny později při nahraném videu strašným způsobem zagličuje Assassin. Rozhoduju se, že už není tak chytrý, jako na začátku jsem si myslel, že bude vlastně dost hloupej. Pronajal si herce, který ho nadeepfakeoval jeho vlastní obličej a do úst mu vložil jeho vlastní jako deep learningový hlas a ten herec měl jenom jako říct, aby to vypadalo v jeho obličeji to, protože Assassin měl prostě pocit, že se přesto eticky nepřenese. A tak tenhle ten Vietnamec, který ho, protože byl nejlevnější, prostě se všichni na Craigslistu našel prostě Vietnamce. Assassin je podle mě mulat, jo, je podle mě na půl černoch. A takže vůbec nejsou ani jako etnicky jako podobný v obličeji, takže ten deepfake vypadal strašně špatně. A všichni ho strašně vyhlásili v komentářích na základě toho. Je to dost závažný? Ne, to není dost závažný. To je docela brutální. Ne, myslím, že ve schránce si objevil dopis od Gremlin Corporation. Nebyl to telefonát? Možná telefonát. Telefonát. Dopis je maličko zajímavější v tom, že záleží na tom, kdo ho otevře. Jo, dobře. Jo, okay. Tak jo. Takže myslím, že jako výhružně vyhlížející dopis od Gremlin Corporation jo. Je dobrý. Jo. OK? Tak jo.
Kdo dál? Teoreticky můžeme být buď to po pořadě, nebo reálně si to prostě můžete brát, jak chcete. A někdo tam musí umřít teda. V nějakém bodě... Asi docela brzo. Myslím si, že během toho vašeho prvního kolečka by někdo měl umřít. Ale zároveň seznamujeme se s postavama, s jejich konflikty, takže během toho prvního kolečka si myslím, že bylo dobrý, aby někdo zemřel. Hele, a ta kartička negativní nebo pozitiv, to, že tady má něco napsaného, to je nám jedno, jo? Budem řešit. Jo, dobře, okay. To se řeší během intermeca. Dodá. No tak, tak já si to vezmu, já si to vezmu. Rebel zrovna donahrál svoje video, kde přesně tady to řešil a prostě to nahrál. Namluvil to všechno, nahrál to, má to skvělý hodnocení a komentáře, jo, já si taky koupím samopal a tak dále. takže úplně skvělý výsledky, Rebel má hrozně dobrou náladu a tak si říká, tyjo, tak mám dobrou náladu, tak se budu podívat za svojí holkou, ne? Svojí holkou. No a vydá se směrem za Alexis, která zrovna třeba streamuje. Aha. Čau, kočko. Čau, Alexis. Já to vypnu. Zrovna v tu chvíli, kdy prostě přesně jako se objel ten jako první chat, prostě jo. Vážně Rebel řekl kočko? Co ti je? Jsi normální, nevidíš, že pracuju? Já jsem nevěděl, že pracuješ, a já jsem s tím hovoril. Tak to nahraj znova. Ty jsem ti to říkal, nahraj znova! Živý vysílání, říká ti něco koncept živýho vysílání? Jasně, že jo, ty vole, tak ty to víš, že to taky dělám. No tak... No ale mně nedošlo, že to děláš teďka. Myslím, to je jedno, já jim řeknu, že to byl prank. Co všichni blbí. No právě. To je v pohodě. Nechceš na večeři? Nebo objednáme? Jako, no dobře, tak objednáme, jasně. A nebo bychom mohli jít ven? Co bys rád? Okay, to je konflikt, jo. To je dobrý, objednat nebo jít ven. Konflikt, že se točí narrativ, ty vole. A co jsi nahrával? Nahrával jsem jedno takový video o zbraních a... O čem? O zbraních. Jak video o zbraních? No tak, jak teď to víš, že s Assassinem vždycky hrajem nějaký ty jo, střílečky a tak. Jo. No, dobře, no. Tak jo. Já myslím, že Alexis by měl vybuchovat telefon v tuhle stupě. Prostě. Tvoje DM jsou plný dotazů o tom, jestli máš něco s Rebelem. Tak jim to řekneme, ne? Nebo co se stane? Teď o nic nejde. To ses asi posral, ne? A tak teď já mám skoro stejně sledujících jako ty? To ses asi posral, ne? No dobře, tak je to o milion míň, ale tak... Víš co, já to tady dodělám a ty si běž hrát s Assassinem, jo? Tak počkej, co je ten konflikt tady? Musíme jim něčím rozhodnout, jak strašně něčím rozhodnout. Chci jim něčím rozhodnout. Nemáš si zeptej, chceš jít ven? Musí zeptat? No jasně. Jako to no tak pojď, tak to nech bejt, pojďme na večeři. A on se to snad nikdo nerozumí. No, to zní jako dobře pozitivní věc, no. Jo? Takže Rebel vytáhne okay. Alexis na večeři, jo? Ven. Hmm. Ven z domu. A to hodně dobře. Česko, jo? Jo, okej. Hlasuješ také? Okej. The plot ticket. Můžete to dohrát? No a může se v tuhle chvíli změnit ten outcome? No ten outcome je teďka ten pozitivní. Je fakt, že je pozitivní. Já řečeno, teď už jenom to jako to bude, můžeš, co chceš, bude to pozitivní. Tu scénu, vlastně jakoby, může být se jako sebevětší kokot, ale musí to pro tebe dopadnout dobře, jakoby jo. To znamená, že Rebel s Alexis jdou na večeři, dají si skvělý jídlo a někde u toho vyfotím. A... Což je pozitivní pro Rebel. Což je pozitivní pro Rebel. Kariéra! Smooth? Ne. Moc hezky? OK. Tak jo. Zuzko, chceš pokračovat? Asi bych měla. Já bych chtěla. Já si myslím, že když se vrátíme z té večeře, tak je ideální čas najít mrtvolu. Protože jsme byli venku, tak to prostě... Byli jsme venku, která nevíme jak dlouho kde byla. Myslím, že bychom ji měli najít, jakože, víš co, že to mohlo se to stát, když jsme byli na večeři, možná se to mohlo stát, když jsme nebyli na večeři.
Nebo nemuselo. Je tam s náma víc lidí v tom content house? Strašně. Asi by mělo, protože minimálně to někdo musí 20, umřít. 20 jo? Lidí prostě. OK. Namaluj nám tu scénu. Hmm. Myslím si, že se vracíme z té večeře. Já ještě nevím o tom, že ta fotka existuje, protože jsem se nedívala na telefon, protože jsem se rozhodla odříznout od sociálních sítí na dnešní večer. A myslím si, že já můžu rozhodnout i o tom, jak ten člověk umřel a kdo to je. Nebo to můžeš nechat na ostatních a dát si místo toho udělat závěr té scény, udělat si ten payoff. To zní fun. Já chci negativní outcome. OK, dobře. Takže v tu chvíli, kdy teda Zuzka chce dělat payoff té scény, tak je na všech ostatních, aby mi stali ten setup. Který teda teoreticky, by the way, teďka se ale vzdáváš toho, že v něm musí být ta mrtvola, to je na nich. Jediný daný faktor té scény je, že bude o tvojí postavě. Jestli chceš najít mrtvolu, tak musíš dělat setup. Ne, tak to v tom případě mi to nechte, já si udělám setup. Myslím si, že uprostřed takový tý, že ten barák má takový to schodiště, co jde okolo těch stěn, že jakoby uprostřed je prostě nějaký jako volný prostor. Dole si myslím, že z nějakého jako bývalého pranku je nafukovací bazének s těma kuličkama, takovýma, co jsou na dětských hříštích. A myslím si, že v tom je nějaký člověk. Jako jak to vypadá, tam přijdete? Jak to vypadá, tam přijdete? Myslím, že otevřeme dveře. Alexis jde první. Otevře dveře a vidí ten takový ten normální malý dětský nafukovací bazének s těma barevnýma kuličkama a uprostřed těch kuliček a napůl tak jako zasypaný. Kdo to bude? Nějaký úplně random týpek, co přišel novej, je tam třeba 14 dní v tom content house a začínal úplně brutálně vystřelovat a dělal pranky. Dělal pranky? Aha, super. A jmenoval se Hey Rory, ať ty vole, prostě. Jmenoval se, ty vole, kde to bude? Jmenoval se Dragon. Dragon. Vaše dní popohnal v pravou chvíli. Jo, a je to úplně nějaký jako mladý, to 17-letý děcko, co se tam teďka přestěhoval, ještě musel mít potvrzení od rodičů, aby se tam mohl nastěhovat. Takže Alexis otevře ty dveře, vidí ho a klepe za sebe na Rebel, že ježiš, jdej se, vidíš. Rebel už má takový ten jako pohyb, kdy si sundává ty boty a takhle odkopává jako pryč. Že odkopne jednu tu botu, najednou si všimne toho dragona, toho bazénku. Je tě jenom ožralej. Mějí to zase nějaký debilní prank. A pak se tak jako to podívá. Nevypadá ožrale. Ale mohl by to být prank, co když... Hej, přestaňte, super, vtipný, ano, haha. Tak vlezte s tou kamerou, ne? Je fakt mrtvej? Myslím, že z pár dveří vyleze pár nějakých streamerů, který vás jebou za to, že děláte hluk. No tak ježišmarja, sorry, máme tady mrtvolu uprostřed baráku. Moc štipný. Podívej, že ten dragon zase něco zkouší, nelítejte mu na to, už tak má views až mu. Já myslím, že Rebel si z restaurace vzal flašku vína, tak mu ji tam tak jako trošku naleje a pak jde do svého pokoje si dá. Jako do toho bazénku? Do toho bazénku. A na něj nebo do toho bazénku? Do toho bazénku. Rebel je trošku čůl. A co chce dosáhnout Alexis? Pojďme se vrátit zpátky k Alexis. Ty vole, já nevím, já jsem si stopila jako Zuzka, chci dosáhnout to, aby jsme měli konečně tu mrtvolu. Co s ní chceš udělat? Když vidíš mrtvolu, nebo možná mrtvolu, možná ještě pořád nežiju. Poprosím tě jenom o to, abys tam nedávala do té scény vražednou zbraň, mám s ní vlastní plány. Ano, ne, vražednou zbraň tam nedám, dokonce ani neřeknu, jak umřel, prostě je ta mrtvola. Mm-hmm. Ale přemýšlím, jakoby, čeho můžeš... Není možná třeba právě tohle ten content, který ti chyběl? True crime. Yes! Ano! Můžeme inventnout konečně. Konečně, děkuju. Jo, já myslím, že si všimne, že jo, myslím si, že jakmile si všimne toho, že to je fakt mrtvola, tak jako jejím cílem je zdokumentovat to. Udělat dokument o tom, jak tady tam ten člověk zemřel. Reakční video. Ne, ale dokument! Ale tady dokument. Mrtvola, pane bože! Dlouhometrážní dokument! Dobře. Takže jde a myslím si, že to předtím, než můžete rozhodnout, je, že kontroluje, že je mrtvej a vytahuje telefon, aby se začal točit záběr.
Twitter, tak... No počkat, jako... No počkat. A pozitivní je, když je to něco, co jí jakoby pomůže. Ano, mhm. Přesně tak. Ty vole, ale to je na 100% jí to pomůže. Na druhou stranu, chápeš, že když takhle jako... Ty to můžeš, chvíli... ty můžeš ovlivnit, jestli to jakoby pomůže, nebo ne? Možná bych tu chvíli třeba mohl někdo vejít. No jako přesně dobře. Tak, přesně tak. A jak okay. by to asi vypadalo? Dobře, dobře, ano, dobře, ano. Přesvědčili jste mě. Takže, co se teda přesně stane? Podle mě tam v tu chvíli, jeden z těch lidí, který tam předtím, který vás předtím zjebali za to, že jste jim tam dělali bordel, tak kvůli tomu musel prostě, dostal se prý ze svýho flow, musel přerušit svůj stream, své natáčení, šel si do kuchyňky prostě pro nějaký snack, otevřel ty svoje dveře, je to takovej prostě už starší týpek, který dělá nějaký právě, je to přesně někdo, kdo dělá nějaký historický podcast, takový seriózní týpek, který prostě... Co tam dělá na čem do... Je tam prostě, potřeboval bych už podporu technickou a tak dále. A vidíte zrovna v tu chvíli, kdy ty takhle odhrnuješ ty míčky, máš ruku celou od krve a s takovým veselým úsměvem z toho, že si konečně něco podařilo, takhle točíš tu očividnou mrtvolu a říká Alexis! Co to děláš? A je tahle telefon na točí tě. Za rohem mi někdo naši dále. Prosím, může se jmenovat Sean. No, to si píš. Rozhodnej Sean. Máme Seana. Já to ještě nejdu toho Dragona. Dragona, ať tam je mrtvej. Vynikající. OK. Tak ještě tady máme naše beauty vlogerky, které do toho musíme nějakým způsobem zapojit. Ale já si myslím, že to bude úplně jednoduše. Já si myslím, že já to setupnu, jo? Já si myslím, že poblbong, nejlepší jméno všech dob, je zrovna v nějaký takový jako pracovně v maskérně v podstatě, kde si zkouší nějaký make-upíky, nějaký pudříky a tak dále, nanáší si je na obličej, dívá se to do zrcadla a u toho takhle jako skrz otevřený dveře dozadu mluví s Lollipop, která tam něco dělá mezi tím a tak dále, a Poplubong říká něco ve smyslu, no, to mě ale hrozně rozčílilo, jak nám nevyšla ta konvence, to kdyby nás tehdy zpropagovali trošku lépe, tak by to bylo daleko lepší, to vůbec nebyla naše vina, milá Lollipop, a tak dále. A během toho, co si takhle natírá něco na ten obličej, nějaký krémíček, tak najednou něco udělá. Poblbong se podívá do zrcadla a vidí, že mu po tváři stéká jedna velká dlouhá kapka krve. A pak kap. Kap. Poblbong se podívá nahoru, uvidí obrovský středověký palcát. Pokrytý krví, ze kterého pomalu kape ta krev. A podívá se za sebe. Uvědomí si, že tam někde v té místnosti pořád je Lollipop a dojde mu, že tohle by se fakt blbě vysvětlovalo. Proč je tady v jeho vlastní maskérně ten krvavý palcát? A musím to honem schovat, řekne si pod vousy, který teda nemá, protože je hladce oholený, jak se sluší a patří. A začne rychle někam schovávat palcát a rychle se utírat tu krev z obličeje, než přijde Lollipop. Ale podaří se to? Ukázkový setup, co pejo? Já si myslím, že se to podaří. Ale my chceme. Já vím, ale já si myslím, že by to mohlo být takový, jako víš co, že on má to tajemství, že jako pak by se to moc rychle vytal. Tak jo, podaří se to. Podaří se to. Je to hodně. To bylo hrozně vtipný, že jsi zvyklý posírat ty svoje postavy a dát do nejspořejných situacích a my tě vždycky řekneme, jo, ale... OK. Ten palcát ještě hoško, prosím tě jenom. Takhle jako to zrcadlo, u kterého jako sedíš, a ten palcát takhle jako visí jako nad tím zrcadlem. Ne, leží na nějaký skřínce nahoře. A je zvědavá hlavice vlastně, který kape ta čerstvá krev. Jasně, jako by tam se jakhle někdo jako hodil na skřínce. Přesně tak. A nebyl vidět při příchodu do místnosti, to je jasný, tam se nepodíváš, ale takhle vidět je. No takže Poblbong, který má 160 cm, tak se zoufale teď dosáhnu na tu skříň. Nakonec do ní bouchne, ten palcát spadne, těsně předtím, než už slyší, jak Lollipop se pomalu šíne do dveří, že jo? Pohlí! Počkej! Lollipop, ještě chvilku, počkej, já tady mám alarm, katastrofa, rozmazala se mi. Ale ne! No právě, takhle mi nesmíš vidět, ona bude spadat do té skříně prostě. A pak si myslím, že už Lollipop do té místnosti přijde
A ta krev je pořád na tom obličeji. Oh, Pablí, to je úplně nádherný, kde to máš? Takovejhle odstín a ty jeden lyžáku. To je, jo, to je nová kolekce. Já jsem, a ty se to schováváš pro sebe. No tak musím mít nějakou konkurenční výhodu, nebo ne? No, já vám ještě na postech něco podívej, tak můžu i tobě dát. No, ty má... starý dětku jeden. Ty mě ale rozčuješ. Neříkej to nahlas, neříkej to nahlas. Máš jí po obličeji tu krev, prostě. A dobrý, ne, dobrý. Myslíš, že vypadá mladší? Myslím, že vypadáš skvěle, skvěle. Tak co to je za značku, prosím tě, ty jeden kolišáku? Jmenuje se to Bloody Beauty. A je to takový spíš do oranžová, já nevím, co bych teda jako... Špatný marketing, no. Už neplynete. Prosím tě, zlato, nevíš, co mám dělat s tou hlavicí, co mám? Co mám u sebe v pokoji? Zkusila jsem na to dát světýlka, aby se to trochu schovalo. Ale je to takový nevhledný krám, nevím, co s tím. No a co kdybys to prostě vyhodila z okna? Když to je přece, tak on, to, není to tvoje, tak a není to má? Není to moje, ale tak chápeš, je to jako důkaz lásky, ona se stýná, to musí zůstat u mě v pokoji. No počkej, ty ho máš fakt ráda, nebo co? Ježišmarja, se posral? No tak vidíš, tak podívej se, může to se klidně na kameru tváří, že jste nejlepší kámoši, ale tak co je ti potom po jeho hlavici, prostě jí zahoď, vidíš to jedno. No, to nemůže, to prostě musí být v těch videích, ty tomu vůbec nerozumíš. Pobli, ty jsi takovej čumťa na to, kolik tě je let. Měl bys už vědět ve svém věku trochu líp. Já právě kvůli svým zkušenostem vím, že tyhle ty věci nejlepší řešit radikálně. Když ti něco nelíbí, jako ty si už tam vyškrtni. Jo, jako... Co, o to bys prostě jako šel a klidně zabíjel lidi, kteří ti vadějí, nebo co? To nevím ještě. Ne, jako třeba víš, jako mě tady některý lidi v baráku štvou a prostě. A kdo třeba tě štve? No já nevím, tak jako je tady spousta lidí, kteří mě štvou. Je tady, jak třeba ty vidí, ty jeden hajzlíku, já tě mám hrozně ráda, ale někdy mě fakt štveš. Jenom protože mám teď víc těch subscriberů, to je přece to, to zas doženeš. Ale jenom, no to si píše to doženu, ale tak jako zjevně nám k tomu nestačil tady tenhle ten kon, co jsme měli, to byl taky debilní nápad, že jo, kdo to tady vymyslel, Pobli, No, já jsem to vymyslel, myslíš? No, to možná jsem... Tvůj nápad, nebo můj nápad, byl to můj nápad. Možná jsem to navrhla já na začátku, ale ty detaily si doplňovala rozhodně ty. Já vždycky věřím lidem, kteří si nezaslouží, abych jim věřil, já jsem věřil, že to zorganizuju dobře za nás, no a nevyšlo to. Já věřím i tobě. No samozřejmě, že jo, protože já jsem jediný, komu se tady dá věřit v celém tomhle baráku, Pobli. Aha. Co chce? No, nevím. O tu hlavici, nejsi? Že jde o tu hlavici. Hlavici, no jasně, no. Jako mě by se možná líbilo, já nevím, bych nějak trošku to zakomponovat, já nevím, slyším nějaký hulukot venku. Musíš se zbavit hlavice, tak si skutečně chtějí zbavit hlavice. Nemusíš se zapojovat, to se samostane nějak. Samo ta hlavice se máme na to štipno. No, víš, jak máme, možná bych to mohla schodit dolů, viď? Mohlo by z toho být zajímavý video. No tak. Spustit to třeba ze schodu. Jo, já ti klidně pomůžu, hlavně, když nejsme tady v té místnosti. OK, no tak jo, tak jdeme ke mně do pokoje. Takže jdete se zbavovat termobarické hlavice. Zbytek týmu, jak si myslíte, že by měly vypadat zbavování se termobarické hlavice? Já mám hrozně dobrý nápad. No, tak to klidně dokončím. My už nad tím, jako nemá kontrolu, samozřejmě, nebo nemusí mít. Já si totiž myslím, že když s ní jako začne, když jí, že jí prostě pobli a lolpop, že pobli. Lolpop, pár vezme tu hlavici, prostě ona je třeba velká jako
jako prostě jako takhle vysoká, prostě váží třeba 100 kilo a prostě musí navzít nějaký kolečko, nějaký influencerský růžový prostě s flitrama a LED světýlkama, nevím. A naloží tu hlavici, jo. A ona začne jakoby začne dělat zvuky a tím pádem budeme všichni uzavřený v tom domě a budeme muset vyřešit tu vraždu. Chápete, jako? Jakože zvuky. Že se z toho stane Agatha Christie. No jenom, to jo, ne, jako. Že nebude nikdo moc odejít jen tak, jako, jen tak odejít. Jo. Počkej, protože tam, tak to začne dělat zvuky, tak ne, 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 ne. Co? No, dobře, tak jo, máš pravdu, to nemá smysl. Dobrý nápad. Takže by ta raketa měla sobě nějaký AI detektivní software, který by říkal, měla spáchána vražda, vybouchnu, pokud to nevyřešíte. Ne, ale to není špatný, protože to je nová technologie. Je to nová technologie z Federativní republiky Pluska. Která funguje tak, že kdy když přesně jako se cítí, že jako bude spuštěná prostě mimo ten svůj nastavený cíl, tak ovládne elektroniku kolem sebe a zavře kompletně dveře. A nebo ještě další možnost je ta, že ta raketa má jakoby nějaký čidlo, který spouští ten výbuch ve chvíli, kdy někdo překročí tu hranici od ní, že jo? To znamená, že obvykle se použije při tom, kdy prostě namíří do obydlené oblasti a tu jakoby narazí na nějaký lidi, ale tady to je kolem toho domu, to přesně vychází tak a tím pádem nemůže nikdo jít ani tam, ani dovnitř, aniže to vybouchlo prostě. Že to způsobí tohle čidlo. No? To jsme dostali. Máte k tomu manuál? Okay. Já jsem pro. Tak jo, ale tím pádem jako asasín nám to musí říct, protože my to jinak půjdem jako... Aha, takže negativní outcome je, že vy jste spustili ochranný protokol termobarické která okamžitě exploduje, aby se kdokoliv z toho influencerského domu udělá dva kroky od Prahu, jo? Nebo za premisu prostě. To je skvělé. Je to přesně tak? Zní mi to velice realisticky a myslím si, že byste na to měli založit celý příběh. Čeři už teďka a na tom. Dobrá. Nebude mít hladíček toho, nám nedoruší ani jídlo nikdo. V tom případě. Půjde zaseknutý s náma. Můžeme skončit většinu scénu tím, že ve chvíli jste teda to naložili na ten rudlík, prosím. Ne, dobře, ale pozor, ale ono to, jako nemusí to být takhle komplikované řešení, prostě jakoby narušila se struktura TT, jo, mm-hmm. A prostě jako lidi v tom baráku se prostě bojí jen tak jako utíkat, protože prostě jsou tam třeba taky ty velké dveře, prostě jakýkoliv, jo, když se prostě dveře, všechno jo. Se musí dělat strašně opatrně, mm-hmm. Protože jinak se prostě bojí, že se fakt vybuchne. Mm-hmm. Jo? Neznamenalo by to mimochodem, ale že by možná někdo mohl mít třeba jako tendence volat policii do toho domu, kde byl někdo zavražděn. No jasně, ale oni musí ale poslat klidně. Pyrotechniky. Ale asasin řekne, nikdo nesmí vidět, že to je to, nebo to řekne spíš killer. Nebo rebel teda, pardon. rebel může říct, jestli se někdo dozví, že ta bomba je, tak jsme všichni v prdeli. Jo. Protože on ty smlouvy četl v skutečnosti, on ví, o co jde, že jo, on je chytrý. Fakt? Asasin nečet, ne? Ale neví. Já myslím, že asasin nečet, rebeli moc nečet. Aha, okej. Okay. Tak ale dobrý, ne, to je jako dobrý výstav. Jasně. Já mám jenom pardon, mě napadlo, že když se řešil ten convention. Bitkovašku, lolpop a poblbonku. Chcete, aby ta convention už jako byla proběhnutá tady tou dobou? A nebo je to tak, že do toho domu, ve kterém právě umřel dragon, jako se dneska večer měl ještě můžete. No jasně, jo. A zároveň je tam bomba, teda. Že to, jako, to bylo jako to, co... Jo, takhle. Je, ano. Máme daleko méně registrací, než jsme chtěli, proto už vidíme, že to je průšvih, ale zároveň ale mají ty lidi přijít. Přesně, a když nepřijdou, tak to bude double průšvih. A jestli ale otevřou ty dveře? Tak to bude triple průšvih. Takže my teď musíme to nějak vyřešit tu situaci. Ano, to je výborný. Tak lovely. Tak jo. Okay. Začínáme druhý kolo. Nemůžeme zavolat pyrotechniky, protože tam máme mrtvolu, že jo? No to je asi jaký pravda. Policajti by asi neměli. A ještě ke všemu je ta bomba pravděpodobně ilegální mimo Federativní republiku z Kremlinu. Takže super, skvělý. Začínáme další kolo. No a neskočíme trošku dopředu časem. Já bych klidně skočil. Jo. Máme takhle. Chceme tu konvenci, aby se dělala dneska večer. Co mi to jako zajímavé, jako ten časový tlak. No právě, samozřejmě, že dneska večer. No má jednotka času i místa. Klasicistní hra, to je vlastně taková magistr umění, víš, no. Takže v tom prvním kole jsme teda establishnuli, že v přízemí hnedka za vchodovými dveři máte mrtvolu v ballpitu. Je to tak. A zároveň termobarickou hlavici, kterou, jak jsme zjistili během tresky, je velice, velice ošklivá záležitost, kterou byste eventuálně možná spustili a teď možná... Možná spadla trošku ze schodu, ne? Jo. Je podle mě s tím dvoukolákem takhle dělat.
Ona teďko začíná ruský, co počítávat, nebo... Plusky. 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 Odjištěno, aktivováno, no a je to prostě, no. Máme strach najednou. Mm-hmm. Tak, policie nepřipadá v úhou, protože ta zbraň porušuje zásady ženevské konvence. A máme tam mrtvolu. Mírně. Máme je, to tady, je to šedá zóna. Tak. A máme tady mrtvolu, ze které Sean, který má teda svůj history podcast, podezírá tamhle Alexis. Že je vina, jo? Mm-hmm. Myslím, že Sean bude důležitou teda figurou, jo? Mm-hmm. Na sledujícím druhém aktu, do kterého se pouštíme s Kubou. Pojď. Pamatuji, že můžeš se tam nechat na nás, kdybys chtěl. Ano. Dobře, dobře. Já chci, aby to dopadlo pozitivně. Mm-hmm. Jo, takže my teď jakoby sepneme a my nastavíme scénu a Kuba si odvypráví ten konec. Tak. Ona vyžila, takže vlastně ty ani nemusíš nic říkat. Ty prostě nic říkat, prostě řekneš, udělejte mi setup. No jasně, já jsem NPCčko, já jsem vlastní ty. Jo, tak říkejte, režírujte. Jo. To jsem mrtvola je nalezená. Alexis je teda u Bolpitu zhruba teďkon tady tou dobou. A vy dva taháte termobarickou hlavici. Skoro jadernou hlavici. Skoro jadernou hlavici, to bude jednodušší. Já myslím, že Assassin se zrovna vrátil z pošty. Mm-hmm. Teďka se aktivovala hlavice a Assassin se zrovna vrátil z pošty, možná těsně předtím, než se jako aktivovala, tudíž už takže vidí kutálející se hlavici blů po skoře, když to nevírá. Přesně tak. A v ruce drží krabici plnou merče od Gremlin Games. Skleněnýho, jsem si téměř jistý. Je to obrovská krabice, kde jsou prostě různý všechny možný merch, co oni nám posílají jako payment. Plus nějaký cash samozřejmě, protože dostaneme prachy. Že? No, ano. Hlavně ten cash. Hlavně cash, ale je to jako poset ještě tím merchem, kde pravděpodobně může být třeba zbraň a takovýhle věci. Já si myslím, že je to tak, že přesně, že ta bomba se začne v tu chvíli kutálet z těch schodů, když tam vejdeš. Vidíš Lollipop, která se na tebe podívá a zakřičí: pozor, bomba! Zároveň vidíš, že ta bomba se řídí přímo na Alexis. A dopadne to ale dobře, teda si říkal, ne? Ještě možná vidíš jako mrtvolu v bazénku. Dobře, v tom případě. Drží tu. Ní to řekne. Ale ne, a vzpomene si na tu nečlánek Wikipedie, co vždycky tyhle si lidi čtou kvůli těm hrám, aby věděli, prostě, aby mohli mít maxovat se svýma tankama, prostě, se svýma náletama. Ale ne! Zahodí takhle tu krabici a teď tím nerdovský středně na spektru autistickým během běží směrem k Alexis a na poslední chvíli jí skočí, strhne sebou do toho bazénku na tu mrtvolu. Nevím teda, co chce vlastně, jak to může dopadnout. To je ono, zachránil Alexis pravděpodobně. Zachránil Alexis a Alexis... A dostane plusový body. A dostane plusový body, ale jako on ti doopravdy. Ta věc váží třeba... Ne, ta věc váží přesně 128 kilo. Ne, 232 kilo. Aha. Jo? A... Jo, možná proto vám spadla. A prostě... Doběhne. Možná tady to nebude urážlivý jenom pro influencery. A skočí, obejme tě a skvezme tě do toho bazénku. A je to jako, trošku jako hero moment. Okay. Ty vole, to je má holka. No, skočme na kam, že teda Alexis, jak Alexis reaguje vzhledem k tomu pozitivnímu odkomu. Že to mi přijde jako ten hlavní. Mm-hmm. Ano, jak pozitivně moc? Jako co by pro tebe bylo nejvíc pozitivní? No, kdyby se zamiloval do tebe místo tady prostě fake partnerky. OK, Alexis je velmi, s Alexis to jako velmi vnitřně pohnulo, takový jako fakt show off thing, asi. Tím pádem Lollipop vidí nejen to, že Alexis schodí s Rebelem, jo? Já vím, ale Lollipop, jako, já jenom, jako, jo? Protože sice je to falešný, ale je to důležitý. Fucking bitch. Já jsem jenom oběť. Takhle se zvedne z toho bazénku
Takhle z něj spadnou ty kuličky. Takhle z něj takhle padají přesně ty kuličky. Takhle se na tebe kouká chvilku a potom vidí mrtvolu. Počkej, a ta bomba byla tvoje, viď? Jo. Naše. Takže se dohromady. Takže byste ještě navíc viděli Lollipop a mě, jak vám kradem vaší bombu. Jo. Ale ona byla dárek pro Lollipop, ne? Aha, okay. Vynikající on so many levels rebele. Já taky potřebuji setup, jako by tady potom, já vůbec nevím, dejte mi setup. A což je, ty chceš, aby jste byli oficiální? Jo, já chci, abychom my byli oficiální, abychom my totálně zbohatli. Jo. A zároveň to vůbec musí být fokus té scény, že jo? Taky tam máme mrtvolu. Já bych chtěl se dostat, nebo, ale ta mrtvola je taky dostat důležitá. Ty nemáš někdo jít. Tak řekni, jak chceš, ať to dopadne. Ne, to je na vás. Ne, počkej, tak buď řekneš ten konec. Já to pak vyhraju. Jo, takhle. Musíme úplně kvůli scénu, úplně kvůli, kde on hraje nějakou roli. A ty chceš pozitivní nebo negativní? A to taky nevíme, to se rozhodne potom. Já to pak udělám tak, abych to vyhrál. Tohle teď vidíte, jenom na nás to rozumím, aha, už to chápu. Jediná nutnost je ta, aby on byl hlavní postava v té scéně. Jo, výborně. To je úplně jediné, co potřebujeme. Výborně. No tak já si myslím, že jak se jmenoval ten zemřel? Dragon. Jako, přemýšlejte mě, jestli máte někdo nápad, jo. Ale já si myslím, že o několik hodin dříve, můžeme dělat takhle to nelineárně, jo? Myslím, že, jasně. O několik hodin dříve, taky my jako hráči to můžeme hrát tak, abychom se snažili hodit tu vražu na kohokoliv jiného, že jo? Tak, o několik hodin dříve, Dragon, běží, on na rozdíl od asasina běhat umí, a běží místností a připravuje obrovskou ruku se šlehačkou, kterou natahuje prostě do té chodby, tahá ten gumy, co prostě celý to připravuje, jo. A klepe na dveře Rebela. Pokaždé, že to někdo dál asi, klidně. Dobře. Rebel, každopádně jako jestli Rebel otevře, to je potom zase na Rebelova, protože ano. Rebel by měl otevřít, že? Otevře Rebel? Když uslyšíš klepání na své dveře. Slyšíš klepání? To je otázka, jestli streamuje nebo ne. To mi řekněte. Myslím, že streamovat nebude. Ok, nestreamuje, takže Rebel totálně otevírá dveře. Ale má streamovat. Já, za 5 minut má streamovat. Jo. A je to hrozně důležitý, musíte jít přesně na čas. Jak to dostane ty vole prostě. Gremlin Corp mě prostě to tak. Gremlin Corp mě jinak. Jak dostaneš plynovou masku. Půjdeš podívat z nejvyššího patra našeho varáčku. Aj. Mhm. Jo. Takže to je ten setup, jo? Když otevře ty dveře, tak co tam bude? Jakože ta hrozba je myslím ta, že ta, co to bylo, ruka sešla, jak jsi říkal? No, prank, totální mega prank. Jasně. Jak to funguje? Já si myslím, že... Když proběhne tam ten, když Rebel proběhne tím místem a za ním ujde utíkat ten, vlastně to on měl říct něco jako... Jo, Dragon udělá. Rebel, prosím, pomoc, někdo mi ublížil. Pojď, prosím, pomoz mi. Ty jsi takový velký tvrdák. Já myslím, že ten záběr je ten je Dragon, jak tady to dělá, jak předstírá, že se mu něco děje. A z těch dveří je slyšet jenom jako nabití něčeho. A M16 útočná, prostě puška rebel, spodlaňovým granátometem. Rebel vyběhne z těch dveří a v tu chvíli teda přilítne ta ruka s tou šlačkou. OK, takže Rebelovi to totálně prostě, úplně celý je očlačku, úplně to prostě rozplizne, udělá takový jako mlaskavý zvuk, prostě takhle to. A Rebel v ruce drží nějakou jako brokovnici s takovýma těma jako gumovejma nábojema, který prostě jako bolej, ale to jako, není to jako zabijácký. A to taky pravděpodobně dostal od Gremlin Corporation, že? Jako dostávám všechno možný. A když se tady to stane, tak on jako zařve Dragone, ty kreténe! A střelí dragona. Wow! Tady tou gumovou puškou teda. A to je pozitivní nebo negativní outcome? Aha. Nebo
Já myslím, nemohlo by třeba něco jako začít pronásledovat s tou puškou, zatímco dragon prostě takhle utíká s selfie kamerou. Myslím, že nestihnu ještě střelit, ale teda jako běží za ním a chce ho střelit tohle s tou puškou. Zatímco prostě dragon takhle utíká těma chlama, prostě lajkujte, subscribeujte, klidněte na ikonku zvonečko! Já myslím, že to je jako negativní outcome, protože teďka jako je vidět to, že... Bylo to živě. Rebel, jo. Bylo to živě. Jak to ale dopadlo? Hele, přijde, možná, kdo ví? Kdo ví? Víme, že nemusíme je to negativní, je, protože je to negativní, víme, že tady byl motiv. Tak jako minimálně negativní je to, že dostal tou šláčkou. Jako dostal jsem šláčkou a pravděpodobně nestihnu svůj stream. Asi. Jasně, ale důležitý je, vzhledem k hlavnímu příběhu, že tohle je tvůj jasný motiv prostě. Jo. Ne, víš se, dostaneš šláčkou do ksichtu, zavražíš borce palcátem. Jo. Hej. Ale mám brokolici. Jak se vám vzal ten palcát, ještě nevíme. Ještě taky ten palcát nemusí souviset s tohle mrtvolce, tam jich je víc. Jo no, prosím teda negativní kartičku. Je tvoje. Zuzko, když jsi zmínil Shona, já si myslím, že bychom nějakým způsobem měli dostat do hry. Protože zatímco teda ty jsi byla spasená asasínem, poněkud ironicky, tak Sean tam přece jako celou dobu stojí, možná s tím vytaženým mobilem a natáčí tě. Fakt, tak to mi bylo... to setupněte a já si pak udělám outcam, já budu taky líná. Máme tady Seana, který vede svůj jako history channel, prostě podcast. Jo. Má určitě palcáty. A objev, jako prv, co jako Sean uviděl, Sean měl podle mě teda jako docela jako divoký odpoledne, že jo? Protože otevřel dveře, uviděl prostě tamhle Alexis. Myslím, že to je úplně normální odpoledne pro ní v tom baráku. Tak fajn. Alexis se takhle jako sklání prostě jako nad tou jako mrtvolou, prostě jako toho klučenku, která mu dojde během toho okamžiku, že je opravdu mrtvola, že nejde o nějaký jako prank. A v tu chvíli, kdy to začne natáčet, tak se najednou začne skrukutálet téměř jedna hlavice a asasin srazí Alexis do bolbitu jen tak tak a... A z té krabice možná jako... Co vypadne z té krabice, kterou pustil, to je pravda. Neříkám, že ta scéna se nemá točit okolo Seana, ale Sean rozhodně je v tom jako antagonistický, jako v tom té antagonistické pozici proti Alexis. Myslím, že by se to dalo vyžít k nějakému setupu. A nebo ho mohla zavalit ta hlavice konec konců, jako to je asi jako možná. Tak Sean je důležitý pro to, aby hodil vinu na Alexis, že jo? Plus jako máme tady historickou zbraň a historického youtubera. Yes. Jak se to stalo mimochodem? Čí to byl plán? Máme, že nějaká telepatie, no... No. No a pak je tady taky tenhle romantický moment mezi vámi dvěma, že? No. To by možná chtělo jak dořešit, to je pravda. No, že jako Sean může stát v šoku a zatím nereagovat a místo toho... Já nepotřebuji nějaký, jakoby, nějaký něco, konflikt. Přesně, aby se mohlo něco stát, anebo nestát, nebo povést, nebo nepovést prostě. A teď, co by Alexis mohla mít za cíl v této scéně? Mohla by mít za cíl, podle mě, vyřešit to, že on má to video. No, že Sean má jí video natočený, jak je tý mrtvoli. To je super. A je to jasný důkaz prostě. Jo. Takže začne Sean jako teď hlasitě vyřvávat, že Alexis je vražetkyně, nebo vezme svůj telefon a začne prostě okamžitě nahrávat na kvůli. Já si myslím, že on není jako tak, on je starý děda, že jo, nebo prostě je mu 50, nebo 40, 32. No, 30, přesně. Tohle prostě. A kouká na ní úplně konsternovaně, evidentně jakoby, jako kdyby nevěděl, co si má myslet, jako kdyby přesně byl ten moment, kdyby k němu Alexis ještě mohla přijít a něčím nějak tu situaci možná ještě zachránit, než on hitne upload. Jo. Ale ta situace nepůjde vyřešit nedrasticky. Mm-hmm. Jako to nebude jako, že ho, nebude ho uprosit. Mm-hmm. No smázat ho, tyhle, prostě do kozlíku nebo něco. Já myslím, že první věc, co Alexis dělá, tak je, že po něm začne házet ty kuličky. A ty už je na Alexis pořád. Co, není? Ne, máme tady konflikt prostě, jo? Já si myslím, že tohle už je setup. Prostě máme tady Alexis a Seana, který mají tenhle ten konflikt spolu. A to, jak to teď dopadne a jak to konkrétně bude vyřešeno, ať už to není na Margarině, podle mě na Alexis. Mhm. Alexis se pracně, protože... Ať udělat Seana, jo? Jo. Pracně vyhrabe z toho možná, no, z toho bazénku. Je to složitější, než se to zdá. A normálně po něm skočí, jakože vyrazí mu ten... Já si vlastně rozhodu, jestli to dopadne dobře, nebo ne. Ano. No. Můžeš se rozhodnout, že to dopadne dobře. Už to dopadne dobře. Jo, já myslím, že jo. Já myslím, že mu vyrazí ten balónek, ten mobil z té ruky a ten se prostě nakřápne, ale
ale jakoby není rozbitej, jenom je prostě nějaký nakřáplej a Sean tam chudák třeba zakopne v hlavici a spadne na zem. Wow. Já bych fakt jako chtěl, aby se Sean, že takhle pro Seana, tohle je jako ten nejvíc juicy moment jako jeho kariéry. To je jasný. Jo, on to teďka prostě popisoval tyhle prostě jako biografii Jana Žižky, nebo já nevím, jaký prostě jako trapácký věci, jo. A... jako klasický starý člověk, 37 letý starý člověk. Jo. Děda, no. Jo, jeho jediný video prostě jako s nějakýma lajkama je bitva u Thermopyl, protože tam měl náhledovku prostě od Zacka Snydera, že jo. A teď jako má prostě, on se nevzdál lacino, podle mě prostě. Aha. Takže ty mu jako vyrazíš ten mobil, on si začne křičet, začne tě jako fackovat, skáče prostě po tom mobilu, musí, jestli nemá jako tu věc nahrát nebo uzmout, tak jako je třeba jako nějaký přiměřeně drastický řešení, prostě spoutat ho, zamknout ho někde. Ježiš, jasně. Ok, kde, kam? A povede se to teda nebo ne vlastně? Povede, já chci pozitivní. Jo, nějakýma tyho optickýma kabelama dole ve sklepě prostě. Wow. Takže ty prostě dovlečeš toho týpka dolů do sklepa a toho sváš optickýma kabelama. S vaší pomocí či sama? No. To je důležitá otázka. A to, je, to rozhoduje ona? Ona to, ne, ona rozhoduje, jestli se jí to povede a vy si můžete říct, jestli vaše postavy tam mají mít ruku. Nebo? Ona to cenu jakoby dořizuje, ne? Ne, ona, to jo, tak já nebudu říkat, co jako, jestli prosím vám řekne, že ho spacifikuje spoutá kabelama, tak se to stane. Ale jestli vaše postavy jí s tím pomůžou, nebo jestli to zvládne sama, to už je na vás, myslím, že se nemá cenu vám brát tu, jako tu agency. Kdo z nás by spíš pomohl? Když takhle, dele. Yes! Prostě v té scéně fakt vypadá prostě tak, že tady jako vidíte Alexis, jak se prostě jako pere s tím Seanem, začíná se Sean prostě křičí, je to vražitky, zavláho, já jí viděl, já jí viděl! Máš nějaký argument, proč by ti měl někdo pomoct svázat toho dědu? Protože je pěkná. Já myslím, že Rebel totálně vyběhne. To je silný argument. Vyběhne z toho jeho koutku, kde doteďka se teda, nebo on byl vlastně, on byl s tím vínem nahoře, takže on čekal, že Alexis jako za ním přijde. To přesně v takovém případě křičí, Rebel, pomoc! A Rebel sebe sjede, nebylo by výhodný, aby Rebel viděl to, že asasin mu zachránil holku. To je tam potřeba, to je tam. Myslím, že mohl být náhodně naklánět se přes to zábradlí. Možná, jo, možná, to být, tak teďka sjede po tom zábradlí. S tou fleškou vína furt to. Už je teda poloprázdná, protože si trošku dal. A no jasně, běží prostě pomoc Alexis. Mezi tím jako dá takový dirty look prostě asasinovi. Asasin. Co, jasně. A běží pomoc Alexis prostě. A totálně veme Seana, takhle s ním hodí vozem a táhne ho do toho. A se si mu nese jenom jednu nohu a ty mu nese všechny ty tři ostatní. Teda jednu, rozumíš mi? Jo, zbytek. Takže tyhle ty dva simpové pomáhají Alexis teda spalit Seana do prostě. Jaký simpové, to je má holka? Já jsem sim. Jo, jasně, to internet s tím s tebou souhlasí. Jak se to tváří vaše dvě postavy, bych ještě na to bych se těm malička seknul. Já si myslím, že to je trošku pro ně vedlejší, vzhledem k tomu, že jim právě vypadla ta termobarická bomba. A cítí se trošku zodpovědně. Já tam asi musím zůstat. Tím pádem ty dostane takový trošku dirty look. Já myslím, že on tě odstrčí, že jo? A jde za ní, no jasně, ale... Každopádně mi se to hodí, myslím, protože já si tu scénu setupnu, jo. A myslím si to přesně tak, že ta bomba prostě těsně přiletí Alexis, jebne do zdi a cinká tam někde po podlaze a hlásí nějaký pozor, ochrana, pečeť narušena a polubonk tam prostě dojde. Říká, je, to jsme, no co, ne, tam byl schod, tam byl ti schodek, byl schod, no. Co jste to udělali? Co, když všechno v pořádku? Co jste to udělali? Co se děje, asasine? My všichni zemřem. Proč už měl zemřít? Ne, nikdo nedělejte žádný hlasitý pohyb. Co? Proč? Nikdo nedělejte žádný hlasitý pohyb. Proč ne? Dělej Seane, pojď! Proč ne? Co se děje? Pravdu neumlčíte! Pokud se ten ochranný kryt naruší ještě víc, bomba vybuchne. Všichni zde zemřem. A to jsi mi dal jako dárek? To by to neudělalo... Ne. Nezvedlo ti to views? To teda rozhodně ne.
Počkejte, jestli to má problém s tím, že to nemá rád do zvuky a vibrace a tak dále, tak co ten náš kon, co tady dneska bude, když se přijde spousta lidí? Musíme to zarazit. Ty debile, jak jsi to chuděla? Lollpop, no tak, proč jsi ke mně vždycky taková? Ty jsi takovej neschopný idiot, opravdu. Já toho pro tebe dělám. Lollpop, ruší ti kon. Lidičky, bohužel. A právě teď se Pavlobong pokusí zastavit ty lidi, kteří mají přijít dneska na kon. Ne. A rozhodně Lollipop ti vytrhne ten mobil z ruky. Rozhodnuto, nejrychlejší rozhodnutí hry. Lollipop ti vytrhne telefon z ruky a ahoj zlatička, ne, dneska. Ahoj. Tady s Asasinem pro vás máme velký překvapení dneska, viď? Jo. Budete úplně permanentní dneska. My vám dneska večer chceme něco oznámit. Co to bude? Wow, vidíte tady Resolution. Můžete vidět naši svatbu. Živě. Na konu. Stačí, když jenom zaplatíte za extra příplatek. Že? Jo. A bude to největší zážitek, ale možná budete muset chvilku čekat venku, než tady vyřešíme nějaký záležitosti. Ale hezky se postavte do fronty, ano, zlatíčka, miluju, bye. Takhle bych se telefon, tak se jdem. Co si jde? Ale co Alexis? Takže. No a co ta mrtvola? Jo no, a co ta lola? Co ten kon? Co se děje? Myslím, že jako takhle, teď stačí dát BC kartu a dělo jsme druhý kolo, jen tak mimochodem. Bude to zase jako právě jsi se jako upsala k tomu, že bude svatba, jo? Že se vzdáváš za 2 hodiny. Je to pozitivní nebo negativní? Jo. Vyjde to. To má myslíš jako většina situace, jo? Jako, což je hrozně jako plynule přelilo prostě jako z jedné scény do druhé. Úplně no, jasně. Jen přesunutím telefon. Tak jestli mi dáte pozitivní, tak to znamená, že mi to zvedne strašně moc followerů. No, já myslím, že to pozitivní je, že svatba proběhne. To je jakoby to pozitivní, že to jako opravdu projde a že to pomůže. To znamená... Ale ona se to chce spíš, jako ona tu svatbu ve zkušenosti nechce. Já právě tu svatbu nechci, ale jako chci ty followery, takže jako já si myslím, že už teď mi prostě jako začnou si kupovat ty lístky. Jo, dobře, takže my zveme lidi na svatbu do toho baráku, do kterého nikdo nesmí vstoupit. Protože tam je mrtvola a bomba. Jo. Oni se budou chtít dostat dovnitř. To je skvělý. Takže jako pro mě je to pozitivní, protože prostě se prodávají víc lístků, ale zároveň prostě jsme ve větších sračkách. Jasně. Pozitivní. Vynikající. V tom případě jsme právě dospěli do konce aktu číslo 1. Jeviště je, myslím, docela dobře nastaveno. Máme tedy 2 hodiny do otvíračky Beautyconu, který byl doteďka poloprázdný a teďkon se na něj sypou davy a všichni si kupují exkluzivní prostě VIP vstupenky za $500, aby mohli vidět svatbu páru, který ve skutečnosti není pár. Zatímco ještě nikdo neodklidil tu mrtvolu, ale nikdo odklidil svědka. A ta filmobarická hlavice tam pořád ještě píše něco o narušeném plášti. To je tak skvělá karta. Co řekno, máš hodně velký YouTube. Těžko tomu uvěřit, ale je teď čas na mechaniku, které se říká zvrat. Super, teďko můžete otočit ty své karty. Ideálně asi nikomu neukazujte moc, ale v tuto chvíli vás zajímá rozdíl čísla, který na nich máte. Na každý z těch karet bude vlastně hodnota od 0 do 4, nebo 1 do 4. Vezměte tu vyšší a odečtěte od ní tu nižší. Počkej, cože máš říct vyšší a odečtěte? Je tam nějaký mínus? Máte nějaký mínus? Ne, mínus. To znamená, pokud máš například modrou 4 a červenou 2. Nechci mi to rovnou vysvětlit na mých kartách? Máš červenou 2. Jo, dobře. Ty máš červený 2. Jo, rozumím. Ty máš... Modrý 2. Červeno 1. Červená 1. Červená 2. Modrý 3. Modrý 3. Teďkon ten, kdo má nejvyšší červenou a nejvyšší modrou. Červená 2. Modrá 3. Červená 2. Ty máš... Červená 2. Já mám 1. Já mám modrá taky 2, červená 2.
Takže Vašku, ty, myslím, že obě ty dvě karty, má to trochu jedna, teďka si bych tomu chránil v pravidlech, ale má to zase tak moc nezáleží. Můžeš, teď mi to můžem vystřihnout, že vážní diváci. Ano, má se teďka a já si jdu sušenku. Já ty jo? Taky. Mohl by to být jako timelapse killer, mohl by to být jako timelapse. Doufám, že on jako bude koukat do toho, jo, a my jako budeme dělat taky věc jako... Šusím dostatečně blízko tomu mikrofonu. Musím třeba něco přečíst, jak mám. Pardon, jo, jasně, jdu už to. Takže... Au! Dobře, tak jo. Jsme zpátky? Takže Vašek má nejvyšší modrou, to znamená, že vezmeš svoji modrou kartu a položíš ji doprostřed. Ten, kdo má nejvyšší červenou, vezme svoji červenou máme kartu a položí doprostřed. Máme plus dva červená. Tak si vyberte jednu z nich, která vám přijde závodnější. Ne, raz, dva, tři, teď. No to jsem udělal. No, tak si začal... Raz, dva, tři, teď. Až nebo čtvrtý. Ano. Raz, dva, tři, teď. Takže tvoje. Jak jsem musel přiblížit, aby to poznala. Tak. No, tak to je normální. Ježiši Kriste. Tyhle ty kartičky jsou takzvané tilty neboli zvraty. Jsou to věci, které jsou takový návrhy, které se můžou dít ve druhém aktu, aby se věci trochu přikořenily. Aktuální zvraty, který tady máme, je stupidní plán, provedený naprosto precizně. To zní jako něco, co by mě mohlo být. Tohle taky zní, ale jako něco. Co... Červená karta říká zmatení následované bolesti. Jo, ale ještě, že, jo. Tragédie. Tragédie, ano. Ano, s tím, že takhle, ta modrá je teda selhání stupidním plánem, exekuovaným naprosto precizně. Černá karta říká tragédie, zmatení následované bolesti. To je skvělý, já mám tu naopak. Já mám bolest následovaná zmatením. Tím jsem měla showdown. Tyhle ty zvraty jsou něco, co se na to může dojít, nemusí na to dojít, může to prostě jako využít jako něco, k čemu jako by směřovat, ať už kolektivně nebo individuálně v rámci druhého aktu. Tak, jsme teďko v polovině příběhu, jeviště je připravený, teď je na čase začít rozmotávat ty nitky a směřovat se k nějakému rozuzlení. Jo? Máte před sebou dvě scény sami pro sebe. Pojďte na to. Kubo. Asasine. Můžete si klidně udělat třeba zase nějaký jako maličko timeskip, ale za dvě hodiny zhruba má začínat convention a ty se máš brát. Takže... Okay. Takže já si jednám zase, my furt rekapitulujeme, ale mě to přijde důležitý. Takže já si chci brát fejkovou bijač. Během toho jsem se zamiloval do fakeový bijač, který je ve skutečnosti real bijač. Rozbili mi termobarickou lavici a možná jsem si skoro ani nevšiml mrtvoli, tak já mrtvolu řešit nebudu prostě. Já ji vyřeším. Tak jo, já bych, jo, dobře, já chci mít scénu s tebou. Kdy řeším? Můžu se počet mobil? Kdy chci zjistit, jako jak moc vážný to je a co ke mně doopravdy cítí. A to hlavně, co já cítím k ní. Okay. Jo, to jsou jako ty filozofické, ale u asi na to vypadá jen takhle, asi zhruba. Loli. Aha. Loli, já... Co mám... Takže... ke mně jako for real něco cítíš? Oh, jasně, že jo. Loli, já tě moc miluju. Loli, to je vážná věc. Já jsem z malý vesnice a u nás... Já nevím, jestli jsem schopný sem dneska večer dostat mámu a tátu a ségru a bráchu a sestřenici. Ale tak Zlatíško, teď samozřejmě, že to budeme vysílat online. Tak se můžu přece koukat, ne? A mohla bych si teda aspoň předtím poznat? Teďkon, že bychom se ještě s nima zavolali teďkon před svatbou. Že bych jim je představil. Je to nutný? Jo, pro mě to je strašně důležitý. Ale... No já nevím. Jsou starý, malý vesnice, říkáš. Tak to asi teď rozhodněte.
Já myslím, že... Jestli si zavoláte nebo nezavoláte. Já chci, aby uspěl. Rozhodně si musí zavolat, protože tu scénu chci vidět. Jo. Chci v ní trochu hrát upřímně. Dobře. Dobře. Můžu hrát mámu? Já si myslím, že pozitivní pro něj je, že zjistí, že to je píča. A myslím, že to zjistí takhle. Aha. Ještě počkejte, je to hrozně moc narativní důležitost. Ty rodiče to poznají. Že on na ty svoje rodiče dá totiž. Okej, jdem na to. Sakra, vaška, musím dělat tátu radši možná. Vem si to, já jsem spanikařil teďko najednou. To je velká věc. Takže hraju maminku? Synku! Zlatíčko! Ahoj. Čau mami, čau tati, čau. Co voláš? Já vám... Dobrý den. A to je kdo, tenhle mladá dáma? Dobrý den. Kolik vám je, co? Frederiku Noták. Já si jenom dělám zrandu. To se u nás nedělá. Mladé dámy se přece na tohle neptáš. No mladé dámy ne. Frederiku, co kdyby jsi šel na pivo? Tati, nechoď prosím pryč. Mami. A co pak zlatíčko, co se děje? Proč, co ti je, co ti je? Na chvilku to mutne a vidíte jenom. Haló? Frederiku, nějak to nefunguje. Frederiku! To je zas ten, ty přibrblý technologie tohle. Proč se hádáte? Protože váš syn naprostý idiot. To teda není. Cože? To jste ho asi špatně vychoval, že? Oh, no. Tak poslyšte! Ty je to holva, podívejte se na něj. Ale má to potom brát, že ano? Mami. Frederiku, řekni něco, co to říká. No to se mi teda nevůbec nelíbí, co mi říkáte takhle. Náš malej Honzík je naprosto skvělej kluk. Mami. Mami, tati. Už nic, to je jedno. Co pak Honzíku? Nám to můžeš říct, nám to můžeš svěřit. Nebudeme se brát. Tady s tou. To si děláš srandu, Frederiku. Máš... To prosím, snad nám nebudete stát ve štěstí, ne? Podívej se na ní. Máš pravdu, že? Tati. To máš si pravdu. Píš, mám pravdu. Je čas, abych vzal svůj život do svých rukou, tati. To ti říkám už 15 let, ty chudáku. Tohle se... Tati. Máš pravdu, až doteď jsem byl chudák, ale já ti ještě ukážu, tati. Tati, já ti ukážu. Ty na mě ještě budeš pyšnej, tati. Konečně. Ale my na tebe jsme pyšný, zlatíčko. Mami. Nelži. Mami. Já na tebe jsem zlatíčko pyšný. Já jsem na tebe zlatíčko velmi pyšná. Mami. Poslouchej, tatínka. Ale tu mrchu si neber. Máš pravdu, mami, bohužel mi záleží na tátových pocitech. Protože byl táta hlasitější během toho telefonátu. Takže, tati, já ti ještě dokážu, že budu správný kluk. Dobře děláš. Jo? Jo. Čau. Píp. Svatba se ruší. A on jde pryč. Followers. Jdu to napsat. Ne, asasína ne. Jdu to napsat na Twitter, ne, na X. Jdu to napsat na X. Do komentářů na YouTube. Ne, nedělej to. Počkej ještě. Počkej 2 hodiny, než přijdou lidi. Pak jim to můžem oznámit všem. Jsi falešná. Beze mě by ses uživila jenom OnlyFansem. Jak tohle můžeš říct? Můj OnlyFans by bylo rozhodně ten nejúspěšnější, široko daleko, vůbec o tom nemluv. Já jsem ti dal všechno, co jsi měl. Moji termobarickou hlavici. A takhle se mi odvděčíš. Ty křičíš na moje rodiče. Promiň, ale tvůj táta. Jako tohle, co bylo mezi váma, to bylo fakt trapný, jo. Jako tohle rozhodně není funkční rodina. Můj táto to vždycky nakonec myslí dobře. Ano, byl mě. Když jsem zahájil svou YouTube kariéru, nevěřil mi. Pořád to nepovažuje za hodnotnou práci, i přestože vydělávám dost na to, abych žil v tomhle domě. Což se mi ukazuje být. Přítěží. Ty se znáš dobře s Rebelem, viď? O čem to mluvíš? No, tak, jenom přemýšlím. Nahlas. Má teď někoho? Žije sám, že? Loli. Jsi štětka. A bude jde pryč.
pro vás, pro vás všechny simpové. Ježišmarja, to je hrozný příběh. Co jsme to vytvořili? Takže speaking of rebel. Co dopad jako? Neodklízíte právě někam Šona. Já myslím, že jsme právě tam tak jako rebel s Alexis teda dotáhnou Šona do sklepa, kde ho přivážou. Možná to není sklep, možná je to jako ten náš jako streaming room, kde jsou všechny ty jako green screeny merch a tak. A možná tam máme nějaký pouta nebo něco, merch, víš co? Merch. Cuká se vám každopádně, ve chvíli jako mu dojde, že u Alexis nemá šance, kouká na to a říká, tvoje holka je vrah, je to vražetky, je to ona to udělala, našel jsem přímo nad tělem. Ty jsi mu to řekla? Ty chceš, abychom to říkali lidem? Ne, neřekla! Jedete v tom oba? Ne, já nejsem jeho holka, my spolu nechodíme. Vraždíte spolu. Ne. Počkej, co? Ne. To kvůli tomu, jak tě Dragon pro nás... Ty jsi ho tehdy pro nás sledoval s tou brokovnicí. Co je? To kvůli tý... No jasně, to kvůli tý ruce s tou šláčkou, bylo to všude na streamech. Vy si totiž myslíte, jasně, vy si myslíte, jaká jsem nula, že jo? Proč mám jenom nějaký svůj history podcast nebo tak? Myslíte si, že nesleduju trendy? Myslíte si, že nejsem na TikToku? Půjdeme vedle? Je dostatečně spoutaný? Já ho tam... Dostane roubík ještě. Měl by být rozhodně. Vidím všechno! Slyším všechno! Zavřeme dveře. Víš, já jsem tu brokovnici jenom, to bylo jenom tak, to byl jenom prank. Jo, jak jsi za ní běžel s tou brokovnicí? Jo, to byl jenom prank. No jasně, co by to bylo jinýho, že jo? Jasně. Hele, to? Co ta mrtvola? By the way. No? Jakože... Co s tím máš společného, nebo proč on to říkal? No já jsem se šla jenom podívat, jestli ještě třeba nežije, že bych mu pomohla, nebo tak, že jo. A je teda opravdu mrtvý, jo? Jo? Ne, ještě už. Už je stál. Jeho je uprostřed. Proto tam není. Jo, pardon, ty si vemte zpátky, sorry, se omlouvám. Jo, jasně, chápu. Zpátky? Jo, vemte si je zpátky, nesmím. Můžeme ukázat jako taková, nebo? Ne, nech je takhle. Aha, dobře. Hele, Alexis, podepsal jsem právě dost velký deal a asi si budu kupovat nový barák. A říkal jsem si, že bys tam mohla bydlet se mnou. A ty bys jako dělal jako takovýhle barák? Jakože? Ne, jenom my dva? Jo. Mohli bychom tam spolu bydlet, mohli bychom to třeba jako říct světu, že spolu bydlíme a bylo by to dobrý, ne? Za ty prachy to přece stojí. No možná bychom spolu ještě, než spolu začneme bydlet, mohli natočit takový jako dokumentární seriál. Jakože, jako představ si to, jo? Do života se nám dostala mrtvola. A my musíme zjistit, kdo toho kluka zabil. Myslíš, že to bude jako... Že by to byl jako společný projekt, chápeš? No a myslíš si, že to jako naši sledovící bude zajímat? Teď přece já nemůžu nic takového jako natočit, aspoň... když já dělám střílečky, to by hned bylo ne, to by právě jasný, bylo skvělý to... provázat, chápeš, že tomu jako rozumíš. Ale tak jestli teda jako nechceš, aby lidi věděli, že jsme spolu, tak ne, no. Mhm. Wow. OK. Help! No a takže teď jako, co chceš? Co chceš? Já potřebuji, já nevím, jako, já jasně, že chci být Alexis, že jo, to je prostě. Za cenu toho, že spolu prostě uděláte True Crime podcast. No jasně. OK. Je to pro ně pozitivní nebo negativní? Já taky myslím, že je to negativní. Že zaprodává prostě, jasně. Žije ve lži. No hlavně jako nechává svého bestie livestreamera.
Jo, jakože implikovaný je, že nebude už teďko mít čas jako dělat takhle ty střílečky tak. Nebudou tak, tam bydlet, No a to na mě jako, co se... A tak mi trošku přijde, že ho možná zabil toho kluk. Co se dozvědí v rámci toho dokumentu. Přesně. Anyways, okay. Můj dokument. Ano, pojďme se tak ten mrtvý. Pojďme jakoby jenom z toho udělat nějakou pointu, ne? Potřebuje pointu trošku. Mm-hmm. Já neříkám, že mám nápad na tu pointu, ale... Jo, musí to pro tebe být negativní. A tak asi řekněte, jak to dopadlo. Ty si uděláte ten návrh? Ty si uděláte ten protinávrh, teda jako, jestli prostě se dobře, uděláme spolu... Je dostatečně negativní, že... Bylo by dostatečně negativní, že Alexis to bere trošku jako co když ho zabil, udělám dokument o tom, jak dopadnu jakoby toho skutečného vraha. Jo, jak dopadneš vraha, řekl, jak dopadnu já, když se nastavím s vrahem totiž. Jakože místo toho, aby dělala, budeme vyšetřovat, tak dělá jako hledám důkazy o tom, že to ve skutečnosti udělal on. Jasně, plně. Už mě nemiluje. To jako je super, ale ne, to je super. I když neví, že to udělal, tak ty si prostě... Ale má podezření, pamatuje se na ten incident s tou brokovnicí. Jo, pamatuje. OK, jasně. Jasně. Takže chtěš jako se dívat, jestli nikdo nemá stopy po krvi a takhle vlastně. Vyšetřovat ho prostě. OK. No a teda, ale jako jestliže jako vyšetřujeme, tak asi jako třeba prohledáváme ten dům, nebo něco takového, ne? Já napočím, že na to jde tam loususky totiž tam. Jo, já si myslím, že to měla vyšetřovat. Protože a jinak vy vyřešíte hlavici. Jsme spolu a s kýmkoliv dalším taky, že jo, opět, můžete to zapíst jakýkoliv další postavy. Jo. Takže, jo, jsme tady něco palcát? Asi bychom měli najít palcát. Je to uběhne na vás. Myslím, že v nějakém bodě by ho někdo najít měl. No. Už jako nemáme zase tak tolik kolo. Potom budeme mít už jenom jedno kolo. Jo, já myslím, že najdeme palce. Kdo najde ten dopis? Tam ještě ten dopis. Já myslím, že byl v té krabici s těma věcma, co se přinesl z té pošty. Jo. Nějaký dopis, pane, už si jdeš úplně. Jo, pojď gremlinu. A já se to možná teda se dobu, protože já chci najít palce, ale zároveň to nesměřuje vůbec k němu, což já bych jako trošku chtěla. Takže tím pádem bych se zbavila tady online, nemůže tam spolu chodíte. Nemůže být třeba nějaký jako tajný průchod mezi těma místnostma? Jo. Mezi jakými místnostma? Já myslím, že tam je spousta chodeb. Tam je spousta chodeb. Tajných průchodů, jasně. No to ano, to je jasný. Sure. Všichni jsme byli v takových domech a víme, jak to funguje. No, because, jasně, tak aby právě mohli na tajíčku chodit k sobě, ty youtuberi. Přesně. A nekompromitovat se v očích diváků. Musím mít tajný chodby. Já jsem chtěl pauznout stream. A nebo jenom víc než jednu hlavní chodbu. Jo. Byl jsem tuhle na prolice zámku a tam to fungovalo podobně, takže. No, jo. Jakože třeba. Jo. A youtuberi jsou moderní šlechta, takže. Takže já si myslím, že Alexis teda s Rebelem prohledává ty jednotlivý pokoje vždycky na tajňačku, aby to bylo víc napínavý. Myslím si, že držíš kameru. A že to je přesně takový to, hlavně ať to moc nestojí ten záběr, nemůže to být moc statický, jasně, ať je to tolik ne, to trošku to přeháníš, už jenom chvilku, dobře. A teď jako prohledávají ty různý pokoje a narazíme na ten palcát, no. Teda je v jeho skříni. Čeho chcete dosáhnout? Ale není třeba možný, že přeci jenom, aby to nebylo zas tak moc nápadný, přeci nepůjde rovnou do jeho pokoje, že jo? No jasně. Tak prostě dopadá všechny ostatní a pak no, na konci jasně. By řekla, jako, že a tak se podívám ještě do tvýho, aby to jako bylo... Jo. Ale než jako... Jo, no tak jasně, musím nejdřív, jasně, tak budeme prohledávat i můj pokoj samozřejmě, kde rozhodně není žádná krev a nic takovýho. Není? No, jako, počkej. Mě to zní tak, že ty chceš... Já chci, aby to byl on. Aby to byl on. Jo. Najdu důkazy proti němu. Ano. No. A když se to nepovede, tak najdu důkazy proti někomu jinému. Jasně, to znamená, že najdu palca. Najdu palca a buď to je jakože pozitivní, jo, vyjde to, je to důkaz proti němu, protože to nějak zvládnu propojit, anebo je to negativní, jasně. Ty mě chceš takhle potopit. Počkej, dobře, tak počkat. Teďkon. Takže v zásadě teďka je to jako buď usvědčíte mě. No neusvědčíme. Potenciálně ale... najdeme stopy k tobě. A nebo, my určíme, u koho jsme ho našli. Jo. U koho jsme ho našli. Nebo ke komu to vede. Protože našli nějaký... jsme to u tebe ve skříně, že jo? Tak. Takže to nenajdete. Takže to nenajdete to u Rebela. Najdete to u Lollpop. Oh shit, okay. Ten palca, který jsme naposledy viděli, když ty si ho posouval. Jo, přesně, byla, že někdo ho poblíž. Yes. Nějak se odstnul prostě u Lollpop, jako kdyby ho tam někdo přenesl, no. Pobli.
OK. Dobře. Možná to byla ona, co to víš? Tyhle, máme problémů. Dobře. Mm-hmm. Ještě furt máme tu hlavici. Máme furt hlavici. Já to budu řešit teď, tu hlavici. Za dvě hodiny. Já tady jako upřímně doufám, že jako to bude závěr celého toho příběhu. Ne, to bude jako, kon, ne. Já budu řešit, kon a hlavici vlastně tak, jako tak zároveň trošku, jo? Myslím, že scéně, protože já to setupnu. Myslím si, že tam kolem Pavlobonka najednou prostě on tak jako hrozný chaos, všechno, hlavice po schodech, mrtvoly, ravačka s Seanem, chvíli se tam dělo úplně všechno a najednou se tam neděje vůbec nic, protože vy jste šli telefonovat s rodičema, vy jste odvlekli Seana někam pryč, zbytek youtuberů v našem baráku prostě vůbec neví, co dělá, pobíhá, volá rodinám, že to všichni zemřou kvůli termobarické hlavici. A v tom pulpitu pořád leží mrtvola. Přesně tak. A v tu chvíli se Poblonkovi v hlavě zrodí šílený plán. Šílený plán, protože on se podívá na tu mrtvolu v tom bazénku s těma míčkama. Uslyší, že venku už se začínají shromažovat nějaký ty davy a ty lidi tam už klapou na dveře a říkají, pusťte nás dovnitř, my už jsme tady, otevřete nám ty dveře. A rozhodne se. Přijde k tomu bazénku, popadne tu mrtvolu, hodí si ji takhle úplně na ramena, vytáhne ji po schodech k balkonku přímo nad dveřma, otevře ten balkónek a chtěl by přesvědčit ty lidi, že tady je bohužel emergency a že tady tenhle ten člověk umdlel a není mu dobře a tím pádem musíme ten kon odpískat. A nebo že aspoň musíme ho nějak pozdržet, nebo něco takového. Zdržet ty lidi tím, že tam jde z mrtvolu a tvrdí, že to není mrtvola, ale nemocný člověk. A já nemůžu být jediný, koho právě napadlo, že by mu ta mrtvola mohla vyklouznout. I want to see it coming. Tak co se stane? Jestli nemůžu. Ne, jo, nemůžu to. Bubble pop, takhle tady přesně jako... Bubble pong, vole. Bubble pop. Já jsem na bubble pop totiž celou dobu točil, že bubble pong, pardon, bubble pong se takhle s tou jako mrtvolou náručí těžkou po těch jako ještě třech patrech, tak jsem musel vyškrábat nahoru. Dostane takhle jako nahoru a přesně jako v tu chvíli, když si lidé poprvé začínají všímat prostě koukejte se prostě, tamhle je dragon a bubble pong, tak v tu chvíli ti to uklouzne, protože tam před chvíličkou byla uklízečka, nasaponátovala, že jo, to samozřejmě prostě. A zábradlí toho balkonu jsou extrémně nízký, protože když se dělají jako šaty, fotky prostě, že jo, tak ty zábradlí nesmí zabírat prostě ty outfity těch influencerů, jsou samozřejmě nízký ty zábradlí, aby byly ty outfity dobře vidět na fotkách. Takže v tu chvíli uklouzneš a schodíš tu mrtvolu přímo do prostě toho davu těch čekajících svatebčanů. No ještě svatbu. Takový záběr a mě to uteče, ty vole. True crime. Já si myslím, že Bobong ještě jakoby dokončí ten svůj plán, který měl v hlavě a řekne, není mu dobře. Omdlel. No to bude skrvavená mrtvola na týdla, že bude prostě. On pravděpodobně má jako úplně krvavý obličej, ne? Jako od toho pancátu. Teď už to skoro není vidět, ale jako Pomlomonk musí být celý pokrytý krví. Ano. Dobře, skvělý. Omluvný úsměv trošku. Výborně. V mezičase... Lollpop. No tak. U tebe v pokoji našli krev. A palcát. No ale to mě vůbec nezajímá, že? Protože mě jediné, co zajímá je, že mi dropují právě followeri. Takže jdu na živý vysílání na mobil. A takhle se jako naplivu slzičky. Jo, jen tam prostě. Vezmu si takhle kapesníček a ahoj, Loláci! Ten hajzlo opustil mě přímo u oltáře. A myslím teda jako zhruba, kdyby jsme byli u oltáře, tak by mě opustil přímo před oltářem. Jenom jsem chtěla říct, je to ten největší hajzlo na celém světě. Spolupracuje s Pluskem. Ta termobarická hlavice, co jsem měla na mainstreamech, právě jsem se dozvěděla, že je přímo z Federativní republiky Pluska.
Oh no. Já si hlasujem o tom, jestli je přesvědčí nebo ne. Ne? Já chci. Aha. Okay. Já si myslím, že by to mohlo být tak, že vlastně ty tohle to nahlásíš do toho videa a konkrétně třeba zrovna Pobobong, který zrovna kouká na ten DAV, tak vidí, jak všichni začnou vytahovat mobily. Tam jim pípá prostě to video a najednou se tím novým šíří takový šum a ten šum říká, slyšeli jste to, Assassin Prey spolupracuje s Pluskem, Prej, se zaprodal. A najednou ten DAV začne hulákat. Asasinovou hlavu! Dáme si pro mě! Jak nejen nás, ale i Daphne zajímá ta mrtvola. Tak má jenom dřeba. To je super. Podívejme si, Daphne si jezdala, že ho taky zabil, prosím. Zabil dragona, to je jeho práce. Wow. Musím říct nahlas, že jsem strašně rád, že tato hra nemá Game Master, že kdyby byl Game Masterem této hry, ve které nikoho nezajímá mrtvola. Je to pravda. Nebo jako upřímné reference. Poslední kolo dáme, panové. A než, ano, během tady tohoto kola, to všechno máme vyřešit, dobře? Zrazím jednu věc, neříkám, že ta hlavice nemůže bouchnout, ale v finále té hry počítá s tím, že většina vašich postav tak nějak zhruba přežije. Protože pouze smrt, obzvláště hromadná, je jako nudným koncem, jo? Takže... Okej, okay, vím, že dělám rekapitulaci často, ale Davy teda zřejmě chtějí asasinovou hlavu. Svatba je zrušená, ale account ti roste. Rebel se teda jako zaprodal true crime dokumentary, aby měl šanci tamhle prostě s Alexis, která našla... skutečnou stopu, která ale vede na Lollpop. Aha. A Bobobong nějakým způsobem právě schodil mrtvolu ze třetího patra a nikoho to nezajímá. Good recap. Aha. Sítě, jak taky koukáte na Netflixu, že něco takhle mám tam takhle schnout tu epizodu, vždycky yeah, prostě yeah, vím. Yeah. Schodil mrtvou z okna a nikoho to nezajímá. Dobrý. Watch. Kubo, pojď na to. No, já jsem si říkal, že... Pardon, ještě jedna zajímavá věc. Máte tady poslední dva negativní a poslední tři pozitivní outcome. Mm-hmm. Jo, víc jich není. Jak má se doberou jedny, zůstávají už jenom ty další. Mm-hmm. To mě se tohle z toho konundrum ještě netýká. Já mám stejně... procent na to, aby to dopadlo pozitivně jako negativně, předtím, než něco setupnu. A napadá vás, jak by něco mohlo se tomu? Já jsem chtěl, aby se Assassin možná začal hrabat v té bombě, jo, ale to by potom byla reálná šance na to, že to bouchne. Co chce Assassin teďka? No, Assassin chce dokázat, že je dobrý člověk. Svýmu tátovi, který ho prostě roky zklamává svoji YouTubeovou kariéru, která vydělává 3x, 6x víc než jeho táta, ale není to reálná práce. Jsme to prodaný. Nic proti killer. To říká, to si myslí Assassin, to není pravda. Co? Jasně, ty nejsi prdlasná člověka, který nás tady stříhá, víš co? Tam bych jsem podotkl, že Platovo na tom něco máš tak úžasně, tak řeku. Založíme odbory potom. No on... Jak může dokázat, že je chlap, jasně? Jak může dokázat, že je chlap, no? Jak to bombu, to je jasný. Já jakože, asi oni asi vtrhnou dovnitř, ne? Když teda chtějí tu asasinovou hlavu. No ale když by vtrhli dovnitř, tak... Ne, počkej, to je dobrý, to je dobrý. Dav, který chce se svou hlavu, se probourá prostě, budou mít tyhle, prostě, já nevím, nějaký jako nový Samsung, který je takhle dlouhý a použil jako beranidlo nebo něco. Asi ne, a to je prostě bourají se dovnitř. A Assassin má prostě jako přesně teda tu chvíli, tu šanci najít to vykoupení, možná v tom, že třeba udělá tu bombu nebo něco takového. Dřív než ho ten Dav roztrhá, možná i ten Dav jako má úplně šanci spatřit. No tak myslím, jako, že se mi to setupuje, že chci, aby to dopadlo dobře. Tak, no dobře, tak jsme to setupli. Tak to nakresli. Tak to vypadá. Jak to dopadne? Pojďte nakreslit tu scénu, Kubo. Jo, ok. Zachraňce. Jo. Zachraňce. Takže... Assassin, tenhle ten jako
sice 180 cm vysoký, ale tak zhrbený, že nikdy prostě na víc než 160 nevypadá. Týpek s nagelovanýma, i nagelovanýma růžovýma vlasama. Utíká před davem, který křičí jeho jméno. Já se si netvojí hlavu! Vůbec neví, co se děje. Utíká tím barákem. A řekne, ne! Nedupejte tolik! Nesmíte tolik dupat! A utíká směrem k té bombě. A celý ten dav vidí, jak on běží k něčemu, co nápadně připomíná bombu. Velmi drahou termobarickou hlavici. Křičí, zastavte, nebo to bouchne! A ten dav plně, on nám vyhrožuje, on nám a on, ne, tahle stále zbraně je odjištěná, všichni musíte být v klidu. A ten tam v tom davu sečnou jako, možná kdyby byla apka na to, že rozpoznají reálnou hlavici od falešní. 100% je. Tak tyhle si lidi mají. Někde vytáhne, hej, počkejte, to je opravdová pluska 9M133 naváděná raketa s termobarickou hlavicí. To je opravdu. Já jsem. Je to moje chyba. Já jsem spolupracoval s těma sprostejma plusama. Nabídli mi strašně moc peněz, já jsem chtěl získat těnu mých snů, ale ukázalo se, že ta žena je jen falešná. A že mě používá. Stejně jako mě používali všichni kolem mě. Kromě mýho dobrýho kamaráda Rebela. Shout out! Subscribe, let's go up. Ale abyste věděli, tati, youtuberská práce není zbytečná. To jako ty lidi jo. Tě natáčí. Jo, no, hodně, všichni v tom domu. Patriotická hudba, jeho táta kouká na televizi prostě. Videohry nejsou zbytečný! My tě milujeme, asasíne! Během videa jsem se toho naučil hodně! Třeba! Otočí se k té hlavici. Jak pracovat s vojenskou technikou? Vytáhne nějaký prostě kopii CSGO, prostě kopii CSGO nožíku, kterou real life kopii prostě, co si vykoupil někde. Nemá defuser náhodou? No, já myslím, že má nožík právě, okay. No. Jo, že má nožík. A prostě... There is a planted bomb. A rozeběhne se prostě. A začne, a takhle odšroubuje tam ty drátky a začne a všichni, oh, nehejbejte se. Jsou tam dva dráty? Jsou tam dva dráty, ale my už víme. Že vybere modrý. Že vybere modrý. A takhle se otočí jenom, ten nerdovský kluk se otočí k tomu davu lidí a řekne, the bomb has been defused. Půlka lidí jdou, pláče, půlka jasá. Jo. Tati. Nejsem zbytečný. Můžeš hrát Rebele. Co ještě budeme řešit? Po tomhle? Takže my jsme viděli Rebela naposledy, tak spolu s Alexis našel vraženou zbraň. Ještě něco, co řeš? Ano. A je tady Dav, který je evidentně pořád ještě naladěný na krev a chtěl by možná vidět, kdo zabil Dragona. Aby ho vykládat okamžitou pomstu. A možná je zase poštvaný trošku proti Loli, ne? No to teda. Že vidí, že Rebel prostě měl svůj redemption, tak svůj, jak se říká česky. Asasín. Asasín, jak se říká česky, redemption arc. Vykoupení. Své vykoupení. Rebel to má poměrně jednoduchý. On ví, že Dragona nezabil. Možná. A tudíž, když s Alexis najdou ten palcát krvavej, tak se na něj kouká a podívá se na Alexis a říká, musíme najít toho, kdo tohle použil. A ačkoliv vím, že ty moje peníze neschvaluješ, tak Gremlin korporace mi poslala skvělý merch. Řekni, že je to detektor nějakých otisků prstů. Přesně tak.
doběhne do svého live streaming gaming roomu. Ignoruje toho Shona. Ignoruje Shona, ignoruje všechno, nazdar Shone. Vytáhne nějakou krabici, kde je prostě GC merch. Zahrabaný, pavučiny prostě. Přesně, pavučiny, je to obrovská krabice. Otevře ji, vytáhne pistoli, vytáhne takovou malou raketu, vytáhne noční vidění. Několik claymorů. Vytáhne nášlapný mini prostě. Vytáhne. Lahvičku iperitu. Přesně, a vytáhne takový ten, jak jsou simulátory na řízení aut, tak to je přesný simulátor řízení tanku. A dole je prostě taková krabice. Vypadá to jako 3D tiskárna. Tohle takhle vytáhne a do toho vloží ten palcát a 3D tiskárna udělá a ta laserama prostě projede celý ten palcát. A to je pluská technologie. Pluská technologie a mělo by to říct, kdo použil ten palcát. Takže moje otázka je, jestli se to povede a ty otisky prstů budou někoho jinýho, anebo se to nepovede a ty otisky prstů budou rebela. Někdo jiný. Jako fakt? Někdo rebela. Jasně, někdo rebela. Co se dělá, když je nevíš za Pavle? Pavle, rozhodni to. To je naprosto jednoduchý. Protože jestli to bude rebela, tak musíme zjistit, jak je to sakra možný, protože rebel by přeci nebyl tak blbej, aby si do tady toho sám naběhnul. A to mě docela zajímá. Jakože on tam 23 dnes, že jo? Co? No právě, to je... Jakože ho tam přines. No ne, ale že je těma otiskama. Takže kdo tam ty otisky dostal, o tom je, víš? Ne, no on sám. Rebel, když to tam nesl. Přišel, kdo udělal takový masterplan, že prostě zabil jako palcátem prostě bolce a potom kdo to dostal nižší otisky, pak to dal nikomu jinému do pokoje a pak to prostě do jinýho pokoje. Je to fakt, že počkej, že to asi musí dopadnout nějak, jakože... Je to scéna, že prostě jako rebel úplně... Laserovej prostě otiskoprstovač projede ten palcát a na tom malém displeji se objeví rebel. A ty to vidíš. Já to vidím. Strojko místa Ečka. A já... No přesně, strojko místa Ečka. Strojko místa Ečka. Ty to máš v občance. Jo, totálně. Rebel to kouká a říká, ne, to není pravda, to já jsem, to se není pravda. To je idiot. Alexis, to není možný. To chytil, já jsem to palcát tu ani nedotknul, přísahám. Já jsem ten palcát ten měl v ruce. Má Alexis v ruce kameru teď zrovna? Jo, má. Já myslím si, že Alexis to má natočený. Co Alexis udělá, je, že tu kameru tak jakože pořád to natáčí, položí to vedle sebe a říká, to je přece jasný, když to tam teďka donesl, tak to znamená... Jo, no jasně, jo. To je úplně... Takhle to prostě nezjistíme, musíme to zjistit nějak jinak. Musíme prostě mluvit se všema lidma tady v baráku a zjistit, co kdy jak dělali. Všichni tady pořád streamujeme, určitě jo. To někdo zachytil, že jo? Jo, určitě. Ty víš, že bych tohle neudělal, no tak, Alexis, teď jo, už, jasný, už jsme spolu to jasný, tolik teď let. Teď jsem to viděla, jak se tam dával, jak se na to sáhnul, to je prostě úplně jasný. Jo. Takže se půjdeme podívat na ty ostatní a jo. Všechno bude v pohodě, v klidu, jo, v pohodě. Alexis si chce nechat ten záznam a samozřejmě ho použít, aniž s tím, že odstříhne tady to, no jasně, to jsi tam teďka donesl. Já tě miluju, Alexis. Já tě taky hrozně miluju. Takže mě zajímalo, jestli to vyjde, jestli jakoby jí zůstane ten záznam, který bude moc použít. Dostal červenou kartičku, naprosto zaručeně. Jo, takhle. Takže to ještě já myslím, že jo, to no, ještě to je jeho. No, to je moje. Já jsem. Výborně. Ty si dej dramatičtější svůj scén. Já jsem chtěl redemption. Já jsem chtěl s tebou. Já třeba to ještě dostaneš, to potom ty body nějak rozhodnou, ne? Chodíme nějaký skip, šo? Já si myslím, mě by zajímalo, že mě by jako strašně zajímalo přesně jako ta svatba a ten kon celkově, ale to s Alexis zvláně nesouvisí. Jak to tak nám, pojď nám povědět, jak to Alexis prostě tady jako, on takhle, on chce, že jo, přece jako dospět k tomu fejmu skrz jako ten true crime. Co kdybych crashla ten váš kon tím, že uprostřed začnou promítat velice nahrubo sestříhanou verzi našeho dokumentu? Oh no. Tak to je tautnout rebela. Já myslím, že jo.
jakoby jak jinak to uvidí lidi, kteří jsou naladěný na to dělat nějaký velký dramatický věc? A jenom teda ten kon probíhá, zatímco teda jako lidi nesnášejí loli. Tak už tam jsou ty lidi, že? A jako kon se zvrhnul v to, že tam je prostě nasranej krvelečný dáv, který mi chtěl totálně zlinčovat asasina, ale asasin je dokázal přesvědčit, že je nevinnej, obvinil loli, ale prostě já si myslím, že ten dáv jako někdo musí zaplatit za smrt oblíbený youtubera prostě. Jo, to je zvládný zákon ulice. Jo, já si myslím, já si myslím, že jestli můžu možná trošku změnit jenom pořadí, tak já si myslím, že třeba jako Loli je někde na skříni. A schází takhle make-upový prostě ty různé stíny a ty rtěnky po těch lidech, který se po ní sápou a přesně na ně křičí jako stejně se vás nikdy neměla ráda, jste vám na uchylu. Táhněte všichni na pekel. To se tak jako někde jako děje, asi to probíhá během toho konu, no, jako to vypadá takhle ten kon. Přesto si v hlavní místnosti toho domu, tím pádem jsou takhle někde víš, jako přesně připravení, já nevím, prostě nějaký jako ty stánky prostě těch, no, jako franchise prostě, Maybellina dává, já nevím co všechno prostě jako ještě, ale tam nikdo není, že všichni linčují u tebe, prostě jsou prostě jako ty vendoři prostě. No, ale teda musíme říct, jestli se jí to povede nebo ne. Jo, já myslím, že přesně, a jako zároveň možná někde jako mezi tím, co po nich takhle házím ty sračky, tak jako ještě jsem online, že jo, a prostě jako strašně se o sebe bojím, je to tady nebezpečný, a co si nepoštval proti mě, je to fakt o život, a miluju vás, smrdí zase. Takže co jí přejeme, z té bytosti tady teda, pardon. No a chci dosáhnout něčeho, aktuálně přežít, si myslím. Přežít a hele, Cloud, já furt chci, jako, i to negativní může být dobrý, jako. Pojďme jí tam dát ten fame trošku. Jo. Wow. Já taky trošku chci jako meta, chci, aby to poslední rozhodnutí bylo negativní. Okay. Dobře, co se stane? Co se stane, hele, jestli je to pozitivní, já myslím, že se přesně stane to, že Loli dostane, jakože najednou jim přesně začnou stoupat hrozně moc jako followerů. A sice jsou to jako lidi, kteří ji nesnášejí a jenom jí lajkujou kvůli tomu, jakože se takhle, to přesně ten hate follow, ale je to vlastně úplně jedno a přesně jako ona je na té skříni a prostě brečí štěstím, protože jako vidí, jaký tam jako přistávají ty jako stovky nových jako lidí, kteří ji sledujou. A možná ty lidi, kteří ji linčují, tak jim začnou vyskakovat, že Loli je vlastně zase populární, takže tě přestanou linčovat. Populární. A nebo naopak budou označený v těch videích a z toho jsou strašně nadšený, protože mají teď ten fame, že jsou to ty, kdo linčujou Loli a taky budou linčovat o to víc a sledovat to víc. Ne, já bych normálně udělala, znamená, tohle je poslední kolo, ne? Mm-hmm. Tohle je poslední, on. Já si myslím, že Loli, jak je na té skříni a teď jako vidí, má takhle v ruce ten mobil a vidí, jak jí tam prostě padají ty čísla, tak normálně jako skočí dolů mezi ty lidi. Jaký Ježíš. A nebude tak ve Šrekovi, nebo ne? Co je ve Šrekovi? Se rozestoupí. Ne, ale normálně prostě jako, že se chce nechat ulinčovat a že to bude takový ten final prostě jako. Sice to dopadne špatně, ale prostě ten fame, ten je věčný, jo. Život je jen jeden. S tou selfie kamerou takhle. Yeah. Přesně, jako, tohle je pro vás, Loláci. No, to je můj pozitivní závěr, já jsem happy. Tak jo, zpívá nám Alexis. Takže rozhodně dáv roztrhal lolpop na kusy prostě. Není pravděpodobně, než, jakoby takhle, tak si může být mrtvá, jako ten aftermath se s tím prostě jako. Prostě zmizela v davu prostě. Tak, zmizela v davu, to si s tím je teprve. Přesně, rozestoupila se, já tam ležím. Trošku pocukaná. Pomůže. Než je děláš. Je tohle nebe. Tak jo, pojďme dokončit. Dvě poslední scény. No. OK. Víš? Nebo nevíš? To si Drago, že pořád leží v tom polpitu. Ne, Drago je venku na zemi. Ne, před dveřma venku. Mám tušení, no, co bych asi chtěl udělat. Tak šlo.
Já si myslím, že během toho celého obrovského chaosu, já to se tapnu, jo. Během toho chaosu, kdy se na tebe vrhá ten dav, tak oblbong stojí. Oblbong stojí na nějakým takovém odpočívadle, kouká se ze schodů, je prostě nad tou situací a alternativně mezi tím se dívá na mobil a sleduje. Ty jsi vlastně nějak streamovala to jeho obvinění, nebo ještě ne? Asi ne. Asi ještě ne? Aha, dobře. Okay. Ale můžu, jestli ti to pomůže nějak. Jo, já jakoby asi to není špatný nápad. Já si myslím, tak jo, že, tak to je loživě. Já si myslím, že koukám se na ten živý přenos toho, jak tam skáčou views na tom, jak je obviněný rebel z té vraždy, prostě, což udělal Alexis na to obvinění. Koukám se na to, jak tam prostě se svým posledním výkřikem lolpop mizí v tom davu. A pomalu Polbong vystupuje po schodech unaveným krokem do... Stárnoucího muže. Stárnoucího muže, přesně. Do místnosti, kde je ten palcát, kde zůstal ten palcát ležet. Takže v mý streamovací místnosti. Ve tvý streamovací místnosti. A myslím si, že by ten setup mohl být takovej, že on tam přijde, položí ruku na ten palcát, tak se ho potěžká. Vypadá to, že jeho zdánlivě slabý ruce má větší sílu, než se zdá. Plot twist. A řekne... No co máš? Řekne... Pak rebela. Rebela teď obviněj a zavřou. Lolpop, která jako jediná věděla pravdu o mém věku, je roztrhána na kusy. Tak nám to vyšlo, kamaráde. A v tu chvíli skřípne podlaha a za ním stojí Alexis. No počkej, hlavně v té streamovací místnosti je Sean. Takže špadl jsem tu kozlíčku prostě jak na vysokátku za nějakýho filing kabinetu. Totálně. Já bych asi chtěl, aby povraždili Sean, ale dobře. Jako, jestli je to negativní outcome, tak jak by to vypadalo v tuto chvíli? Teda nemusí tam být Alexis, jako není to nutný, může to být Sean. Já si myslím, že když tam šel Rebel hledat ty věci, nebo možná to udělal Assassin, že nechali jako omylem mít stream. Že to prostě furt vysílá. A nebo další možnost je ta, že tam omylem, jak vyhazoval ty věci z té bedny, takže tam omylem byla jedna nášlapná mina. Já myslím, že to, že jede stream, Vaškova potřebu zabít každou svou postavu. Jo, to není špatný, jasně, takže to může vlastně tak, že on si takhle pohazuje tím balcátem spokojeně, že mu ta vražda prošla, najednou tam něco zašustí. On vidí, že to je Sean. Tak si řekne, ach jo. Na tom streamu jako hrozně moc donations a hrozně moc jako takový těch. Strašně moc překvapených Pepe GIFů. Ale bože. Alexis? Rebelis. Možná jsou to i takový ty streamy, jak když hodně lidí píše tu stejnou věc, tak ten počítač, když nic řekne. What have you done? What have you done? Hele, jo, mě to musí dopadnout dobře, že jo? Uh-huh. Můžeme to šoupnout třeba o dva měsíce, kdy Alexis sedí u nějaký HBO a takhle přidává tu tejpu. Okay. A je tam jako jeho outcome? Je tam jako to, že on byl na tom streamu zachycený? Je tam jeho outcome. Je tam jeho outcome. Je to celý příběh tohle z toho Prestige House. Je to přesně. A jak prostě tohle z toho jednoho šíleného večera. Je to time capsule tady tohle. Takže tam je jak se ta tejpa jmenuje, Zuzko? Ano, přesně. Je to fakt bezpůsobné. Počkej, tady se ještě dozvíme, jak dopadly ty postavy potom, ne? Přesně, Zuzko jsme jakoby trošičku nakreslili toho aftermátu, ale chápu, že už jako asi Zuz nemáme co jiného, bychom ještě prosili. Ne, to já, počkej, jako. Počkej. Jak počkej? No tak... Ještě něco psem, nevíš, odevzdá ten film. Ne, já nevím. Koho si vybereš? Alexis.
Když víš, že to rebel nakonec neudělal. To je pozitivní. Tak pojďme se podívat. A nebo tady asasín. A ten nám, myslím, docela pomůže. Okay. Tak jo, máme si spočítat teda ty bodičky? Tak, přesně. Spočítejte si je přesně stejným způsobem. To znamená, sečtěte všechny červené karty, všechny modré karty a potom to nižší odečtete od vyššího. A řeknete mi, jaký číslo máte a jaký je barvy vlastně. 4 červená. 4 červená. A je barva 4 červenou. 5 červená. Já mám 9 modrá. Ty děvko, z toho vzejdeš nejlíp začít. Já mám 3 modrá. Skoto máš 4 a Kiki dostane 5 tím pádem. Mám se mrknout? Můžeš jo. Přesně přečte si to. Já mám červenou 5, dobrá. Tak pro mě Kiki dostaneš... Tak ty dostaneš 6, to máš. 6 minus 3. Nedobré, nedobré. 6 minus 3, to je modrá trojka tím pádem. Yeah. A ty říkala modrou, červenou... Modrou devítku. Modrá devítka. Víš, to je úplně geniální. To je úplně geniální. Yeah. Modrá trojka? Jo? Mm-hmm. A modrá devítka. Přečtěte si to, mrkněte na to, přeložte si to, že samozřejmě trochu se urovnejte v hlavě. Hmm. Systém Aftermath funguje tak, že vlastně podle toho, kolik mají bodů na těch svých výsledcích, dostanou určitou kartičku s nějakým rámcovým výsledkem jejich příběhu. Ta hra to ví. Přesně. Okay. A s tím, že čím vyšší číslo, ať už jakékoliv barvy, tím obvykle lépe pro ně. Ale záleží. Ještě nikdy jsem v příře nedostal jakýkoliv dobrý jako konec upřímně, takže... Jakmile kdokoliv budete ready, tak nám pojďte vysvětlit, jak to s vaší postavou dopadlo. Ty máš dobrý konec? Já to mám úplně divoký, protože to strašně sedí na Loli. Mě to taky strašně sedí, tak začni. Nechceme začít jako modrou to nakonec? Co? Ne začít možná nakonec, můžeme jít od té nejnižší po nejvyšší možná. Já mám 3. Takže od trojky jedna jaká barva. Já vím přesně. Je to několik měsíců později. Potom, co se odvysílalo tohleto, začalo prostě, nebo potřeba o rok později, jo. Nebo já nevím, řekněte mi, pokud někdo skáče do jakých vašich těch, ale ono to není zase tak, vlastně to jak nezasáhne. Ty začínáš, takže můžeš dělat, co chceš. Asasin neví, kde je, netuší, co se děje, nemá pocit a o chvíli později mu někdo z hlavy sundá pytel. Sedí. Sedí v dodávce a podívá se ven z okna. Venku je strašně moc sněhu. Má svázaný ruce za zádama. A nebo možná ještě jeden střih. O několik let později. Asasin teď už nakorbenej, ale nakorbenej jako takovým způsobem už chodí rovně, protože mu nic jiného nezbylo. On a několik psů procházejí Sibiří. Marný útěk z pracovních táborů. On a několik Ivanů podnikají útěk u nich z toho a řekne, nebojte. Když ukradneme tamhle ten tank, vím, jak ho řídit. Ale něco ve způsobu, jak jim to říká, už je jasně znát, že už nikdy nebude tak naivní, jako dřív. Asasin. Tak jo, takže máme 4 zábavy. Myslím, že Asasin už někoho doopravdy zabil v životě. Já mám 4. Je to takový někdy... myslím si, že klidně se můžeme podívat přesně na to jednu situaci, kdy jako předávala tu tejpu se všema těma Ron zpracovanýma záznamama a potom ten svůj komentář k tomu a myslím, že se potom můžeme podívat o pár měsíců později, kdy jako sedí u té televize, se to jako pouští hrozně jako se těší na to, jak to vlastně bude vypadat jako dobře a ve skutečnosti a nejspíš si toho jako nevšimla, když to točili, nebo možná to je tím, jak to jako někdo se stříhal. Vypadá jako úplně největší kráva na světě. Z toho dokumentu spíš, než aby se zajímali o to, jak tam spadla mrtvola a tam byla prostě nějaká hlavice, tak to ukazuje jako to, jak je jako povrchní a odporná a jak to jako její pověst se už nikdy nevrátí, že je hrozně hloupá. Je to dokument o marnivosti influencerů. Jo, přesně. Je to true crime story. Je to tak. Nice. Hezky. Hezky to nebylo, no. Já myslím, že ten záběr je na
wide shot libovolného fast foodu. Který se přibližuje. A když vstoupíme do McDonald's třeba. Cože? McDonald's třeba. McDonald's nebo Miami Fried Veggies. MFAčko. Tak za tou kasou stojí rebel s jeho fialovýma vlasama. A tohle jste třeba 10 let potom. Na hlavě má bílou čepičku s MFV a malá zelená brokolice tam jako jejich logo. A rebel stojí a říká, co si dáte? Co se k tomu? Omáčku? Hranolky? Sebou nebo tady? 6,50. Tady máte. Hranolky. 7,80. Tady máte. A tady to trvá věčnost. Wow. Mašku. Já fakt pojedu jako podle týhle kartičky, jo, teď. Je to úplně v podstatě doslova teda napsaný. Jsme v budově soudu. A soudce říká, řekněte, uveďte pro soud svoje jméno a věk a poblbong na lavici obžalovaných, říká poblbong, 21 let. Ten soudce říká, my víme, že se jmenujete James Reeves, poblbong, a že vám je 40 let. V tu chvíli se poblbonková jemná tvář skřiví vztekem. Takže měl lomocovat těma řetězama, kterým je spoutaný, říká JEMNÝ VŠTEK JEMNĚLE! A to je soudce, říká, abych toho! A to je jeho konec. Moje kartička přímo říká, že jsem byl odhalený, že všichni vědí o tom, co jsem spáchal a že budu do vězení. Lolpop, najednou se objeví na YouTube kanále nový video, který nese název Je čas si promluvit. Sedí v šedý mikině na zemi a je vážná. A když se to video zapne, tak je tam Lolpop, která kouká takhle stranou od kamery a jenom udělá. A pak začne mluvit a říká, a to můžu přečíst, kartičku. Bohužel, je to pravda. Udělala jsem některé chyby. Možná některé opravdu vážné. Ale nakonec, tady jsem. Více či méně celá, více či méně nezlomená, nevězeň nebo mrtvá. Já myslím, že to všichni můžeme nazvat jako vítězství. OK. Myslím, že jsou tady hře, co můžeme říct, takže to bylo zaručeně fiasko. Mělo to nějaký morální poučky v sobě. Mělo? Jo. Jo? Do not kill people. Do not work with sketchy government organizations. Je fakt, že jsme tady hodně vyzývali jako vojenské firmy a výrobce zbraní, aby nás kontaktovali ohledně sponsoringu. Druhá sezóna se blíží. Myslím, že po tomto příběhu jsme si kolektivně uvědomili, že to není správná cesta. Ale třeba jako hračky jsou v pohodě. Jo. Jako Nerf gany mi posílejte. Jako Nerf. Super scary, my přesprejujeme a uděláme si z toho kostýmy. Tak. Ne, strašně moc děkuju. Já jsem hrozně rád, že jste měli odvahu jít do takové šílenosti bez jakýchkoliv předchozích zkušeností. A si koukáš na mě? Jako se, jsem takhle přijel pohledem všechny, jenom jsem, pak se, ty se na mě podívala, jsem se ztratil ve tvých očích úplně a pak jsem nesměl přijet na Vaška už. strašně díky. Jediné, co mě padá, nejsme moc starý na to, aby jsme hráli influencery.
Ano. Je to, je tak prostě... O čem to mluvíš? Ne, jestli není na druhé straně té kamery. Já rozhodně nejsem stará. Což jsem na druhé straně té kamery, není prostě jako armáda sedmiletých dětí, kteří vlítnou do komentářů s tím, že ale takhle už to vůbec dneska nefunguje. Ty mají naštěstí hrozně krátký attention span, takže to vyplu po třech vteřinách. Zachránění formáce. Tak jo. Tak jo, sledujte Nerdfix, těšte se v nějaké relativně brzké době na druhou sezonu. Pokud jste neviděli náš Vysen, určitě se na něj podívejte, stojí to za to, všichni ho chválí. Pokud jste neviděli náš Vysen? Všichni zvláštně to musí znít tím, kdo neví, co to Vysen. Už jste neviděli naše předchozí první sérii, která byla famózní. Byla famózní. Můžeme se pochválit. Přečtěte si komentáře u prvního dílu a pak, nebo u posledního dílu. A taky vlastně, počkej, musíme přemýšlet jako v časových rovinách. Tak se zároveň můžete zpětně podívat na stream. Na stream, kterým ještě nevíme, jak kvalitní bude. Ale určitě se taky na ně podívejte, protože se tam dozvíte spoustu informací. Mimo jiný i co budeme hrát ve druhé sezóně, ne? To je pravda. Ano, je vlastně, to tak. Do budu, kdy to vychází, už to ráno víte, pokud jste viděli ten stream. Ano. Jestli ne, tak nevím, na co tady ještě čekáte. Klikejte. Ano. A do té doby, ahoj. Ahoj. Čau. Naschledanou. Zdravím vás. A teď vypněte na to, nebo...